Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes máme ve studiu Beta Svobodného rádia poněkud jiné obsazení. Vy jste vždycky zvyklí, že tady máme jenom jednoho hosta. Dneska tady máme hosty dva. V první řadě je to místopředsedkyně sociálního výboru sněmovny, poslankyně SPD Lucie Šafránková. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. A vám již známý předseda SPD a místopředseda poslanecké sněmovny Tomio Okamura. Tomio, vítej. Dobrý večer. Dnes nebude Tomio Okamura hlavním řečníkem večera, protože to bude až příští týden, myslím, že za týden. Ve středu. No, dneska máme taky středu. Ano, příští. Takže za týden, ale dneska právě tady je spíš jako morální podpora mladé a bohužel nemáme televizi, velice půvabné Lucie Šafránkové. Já moc děkuji za pochvalu. Takže paní Šafránková, vy jste byla, nebo z vašeho pera, byl návrh SPD do sněmovny a já, jestli se nemýlím, tak je to v prvním čtení na novela zákona o pomoci hmotné nouzi. Tak. Respektive česky řečeno na ukončení pobírání sociálních dávek nepřizpůsobivých občanů a zároveň tím pádem chceme tvrdě motivovat právě tyto občany, aby se vrátili zpátky k práci. Tak, to je o tom, hovoří SPD a to mi Okamura dlouho, takže dobře. Jak to vypadá? Přijali vám to s ním, nebo to zase jako obvykle zahodili? Tak, momentálně se nacházíme v prvním čtení. Momentálně se právě nacházíme v prvním čtení a s tím, že už jsme začali naši novelu projednávat, ale bohužel vypršel čas pro projednávání ve sněmovně, takže v tuhle chvíli je vlastně novela přerušená a čekáme na další projednávání. Zeptám se Tomia, jako místopředsedy, vy jste dnes včera přerušili schůzi sněmovny, na jak dlouho? Tak, přerušili jsme ji dnes. Dneska. Je to přerušeno v podstatě byla ukončena tato schůze poslanecké sněmovny, což znamená, že i vlastně mělo být jednání až do konce března. To všechno bylo zrušeno, přerušeno. Tím pádem právě ta pokračování, projednávání té naší novely, která měla ukončit zneužívání sociální dávek nepřizpůsobivými a jak řekla tady kolegyně Šafránková, tak má motivovat ty nepřizpůsobivé k řádnému životu, tak mělo být naplánováno v pátek jako první bod. Hmm. Teď se nám to přerušilo, je to už relativně těsně před hlasováním v prvním čtení, to znamená, teď to bude nejdřív v dubnu a je to nepříjemnost toho přerušení té schůze, protože nám to jako SPD nevyhovuje. Já jsem zaznamenal řadu zpráv, že jak to, že si poslanci přerušili schůzi a tak dále, ale já s tím mám problém, protože i politicky my vlastně ztrácíme teďka i vlastně politický a mediální prostor vlastně komentovat věci, navrhovat naše návrhy, dávat oponentní stanoviska vládě, protože Andrej Babiš teďka je od rána do večera v televizi v podstatě teďka kromě toho koronaviru je tady spoustu jiných problémů, co lidi trápí, hlavně finanční problémy a tohle se všechno upozaduje vlastně. A mám takovou velkou obavu, že potom, jak víte, tak český rozpočet je kvůli špatnému hospodaření vlády Andreje Babiše s ČSSD a s KSČM v rekordním deficitu. Únorový mínus státního rozpočtu je největší a nejhorší od roku 1993. Slyšíte dobře? Od roku 1993. Zrovna o vzniku České republiky. Slyšíte dobře, ano. To znamená, to je nejhorší hospodaření vlády vůbec. A teďka právě bohužel už mám signály, že teď se to všechno vlastně hodí na ten koronavirus, ty ekonomické nějaké dopady a Andrej Babiš si tím zamaskuje v podstatě to špatné hospodaření, kdy na jednu stranu, a to právě tady chci hovořit o téhleté novele, na jednu stranu se vlastně uplácí nepřizpůsobiví lidé těmi neuvěřitelnými dávkami, právě aby dávali hlasy ČSSD a hnutí ANO. A na druhou stranu se tady oddaluje řešení, to je ta naše novela. To znamená samozřejmě, jak víte, a kdo sleduje televizi, hnutí SPD vůbec tady populisticky nekřičí ohledně těch opatření koronaviru. My vždycky jenom říkáme, aby to nebyly politické proklamace, aby to nebyla politická show, aby všechny ty návrhy vycházely z návrhů odborníků.
což politici nejsou v tomto případě, aby to byli odborníci. A samozřejmě podporujeme jakákoliv opatření, která skutečně doporučí odborníci i s ohledem na mezinárodní situaci, která směřují ke zdraví občanů. Nicméně, znova říkám, ptal jsi se tady na tu novelu a to nás, musím říct, až rozčiluje, že vlastně takovýhle potřebný návrhy, a máme jich tam řadu dalších ještě, se bohužel odkládají kvůli této záležitosti. Tak a teďka bych poprosil s paní Lucie zase vás, ano, abyste řekla, co vás zaprvé k tomu vedlo, k tomu, že jste tam zpracovala tu novelu a jaké v podstatě změny navrhujete jako strana. Určitě. Tak mě k tomu vedly především podměty občanů, odborníků z úřadu práce, odborů sociální péče, kde vlastně přímo pracovníci z terénu si neustále stěžují na tristní situaci, například ve vyloučených lokalitách, v getech. Já sama jsem do těchto lokalit několikrát vyrazila, sama jsem je osobně navštívila a musím říct, že ta situace je tam opravdu vysoce závažná, ale není závažná jeden měsíc, je závažná už spoustu let a bohužel se zatím pořád nic neděje. Vláda ve složení ANO, ČSSD s podporou komunistů o tom stále neustále mluví, co navrhnou, co udělají. Vlastně ČSSD má v rezortu nebo v gesci Ministerstvo práce a sociálních věcí s paní ministryní Janou Maláčovou. Několikrát už jsme diskutovali takzvaných 15 opatření pro boj s chudobou. My, když jsme s výborem pro sociální politiku konkrétně navštívili Ústecký kraj a těchto 15 opatření jsme tam diskutovali a dostali jsme do ruky materiály, které ty opatření jsou vůbec realizovatelné, protože se týká napříč vlastně téměř všemi ministerstvy. Například Ministerstvo pro místní rozvoj tam mělo zmapovat cenové mapy, jak se pohybuje nájemné v jednotlivých lokalitách, v jednotlivých městech. Tak vlastně u několika těch bodů, a nebylo jich zrovna málo, bylo napsáno, že téměř jakoby jsou nerealizovatelné. Takže mě tohle velice udivilo, já jsem hned se zvedla ze židle, začala jsem pracovat, začala jsem právě odborníky, kteří s těmito situacemi pracují, o těchto věcech jednat. Na základě toho jsme našli 7 nejpalčivějších témat, které by byly opravdu urgentně potřeba řešit. Teď byste o nich měla pohovořit, o těch 7. Určitě, ale já bych se možná ještě ráda vůbec dostala k tomu, co vlastně dávky hmotné nouzy jsou, proč vlastně se někdy v minulosti udělaly a k čemu měly sloužit, protože to si myslím, že je opravdu důležité, protože jsou to vlastně dávky, nebo stát by měl vlastně mimořádným prostředkem pomáhat v situacích, kde vlastně příjemce té dávky z objektivních důvodů nemůže obstarávat příjem vlastní prací či podnikáním. To znamená, když třeba pracuje, má nízký příjem nebo se dostane do nějaké kritické tíživé životní situace, je v invalidním důchodu, zase má nedostatečný příjem nebo ve starobním důchodu. Takže na tyhle ty situace vlastně tyto dávky byly určené. Ale bohužel našla se sorta lidí, a jak jsem tu mluvila už o těch vyloučených lokalitách, kde se ta situace stále prohlubuje a je opravdu tristní a vláda s tím pořád nic nedělá, tak bohužel jsme museli udělat tedy tyto opatření, protože v zákoně jsou opravdu spoustu mezer a ty dávky jsou zneužívány na úkor právě těch potřebných lidí, našich pracujících spoluobčanů nebo občanů, kteří jsou vlastně v těch invalidních důchodech, jsou zdravotně handicapovaní a podobně. Tak, ty změny jsou celkem obsáhlé, ale já se pokusím ve stručnosti tedy o nich pohovořit, pokud dovolíte. První změnou, se kterou jsme se setkali, je vlastně to, že chceme vlastně podmínit vyplácení dávek hmotné nouze zajištěním řádné docházky dětí do posledního ročníku mateřské školy ze strany rodičů. Protože už teď je to vlastně povinné, aby děti navštěvovaly ten poslední ročník mateřské školky. Je to jednak z hlediska socializace, že dítě ví, že pravidelně musí začít vstávat, má nějakou povinnost, i když ve školce se hraje, ale už je to určitá příprava vlastně na tu školu. Takže v případě, že vlastně ty rodiče tam ty děti posílat nebudou, tak jim bude dávka hmotné nouze těm rodičům odebrána. Hovoříte o předškolní výchově? O předškolním, ano, přesně tak, poslední rok v té mateřské školce. Teďka musím trošičku ujíst do toho. Dostal jsem mail od lidí z Bíliny,
kde je tragická situace ve škole, v základní škole, kde většinou ty cikánské děti, protože já říkám cikánům cikáni, já mám spoustu známých slušných cikánů, kdy osoby neříkají, že jsou Romové, tak ty osoby říkají, že jsou cikáni, tak které mají třeba 320 zameškaných hodin. Takže týká se to taky těch dětí, které chodí do základní školy? Tak, tento náš návrh se netýká dětí, kteří chodí do základní školy. Určitě tedy předám za chviličku slovo panu předsedovi Tomiovi, protože my jsme společně navštívili základní školu v Úpicích, v Úpici, kde vlastně jsme mluvili s učitelemi a mají tam úplně stejné totožné problémy. Já jenom chci říct, že určitě nechceme paušalizovat a dávat někoho ohledně barvy pleti do jednoho pytle. Nám je to úplně jedno. My chceme, aby zkrátka všichni měli stejné povinnosti a stejné práva. To je pro nás důležité, ale není možné, aby na úkor někoho vlastně docházelo ke zneužívání dávek nebo neplnění povinností a ještě za to ten člověk bral jakékoliv finanční ohodnocení od státu. No, tak tady je totiž jedna věc. My ty změny musíme dávkovat postupně. To znamená, teď, protože ta novela sama o sobě, s ní už máme problémy, protože pochopitelně vládní koalice je nervózní, protože ta novela je skvělá a skutečně to rána na solar všem těm neziskovkám a všem těm parazitujícím lidem a všem i těm politickým stranám, který spolíhají na to, že jim ty nepřizpůsobiví dají hlasy. Proto pochopitelně souhlasím s tím, a to je ta další fáze, aby jakýkoliv vyplácení sociální podpory bylo samozřejmě podmíněno tím, že děti budou plnit povinnou školní docházku. To je pochopitelně jasné. Takže to je ještě fáze 2. Teď ta fáze 1, aby vůbec něco prošlo, to je důležité, protože jsme politici, takže to my víme, jaká je atmosféra ve sněmovně, je taková, o které tady hovořím, takže musíme samozřejmě po troškách. A nebo myslím, že to je docela mílový krok, ta naše novela, proto se o ní taky už 3-4 měsíce mluví o ní, paní myslím, Maláčová je nervózní, protože přestože má dispozici ministerstvo, tak nedokáže sama nic připravit, protože pod tlakem právě těch neziskovek různých, který tlačí do kouta a ona je zase potřebuje, protože z toho neziskového sektoru vychází. A jsou tam poslední zbytky voličů ČSSD, takže oni jsou celkově pod velkým tlakem. Hnutí ANO taky honí v podstatě každý procento, aby v podstatě ten takzvaný demoblok nezískal tu 101, takže se snaží zalíbit taky každému. Teď to vidíte i u té volby radních České televize a u dalších, že oni v podstatě nejsou schopní se jasně vyjádřit vůbec. A hrají to na všechny strany, ale bohužel já si myslím, že to je špatně. Jako jo. A takže zpátky k tomu. Takže mimochodem, my jsme byli v té Úpici, tady právě s kolegyní Šafránkovou a s naším poslancem Podalem. O té Bílině víme, přišel mi o nich taky dopis. Stejný stav je v Rotavě, stejný stav je v Karlovarském kraji, stejný stav je na mnoha dalších místech, je to Krupka, další místa, kde mají tyhle ty velké geta nebo sídliště, kde se vlastně kumulují ti sociálně přizpůsobí občané. Takže v každém případě je potřeba si, je to správně, je to tak a my to taky připravujeme a je to v souladu s našimi návrhama, aby podmínění dávek bylo podmíněno školní docházkou, povinnou školní docházkou. My chceme jít ještě dál v další fázi, že by to mohlo být podmíněno i například čistým trestním rejstříkem bez úmyslných trestných činů. Že jo? Protože neumyslní, oni se stejně vymazávají za určitou dobu. Takže to si myslíme, že je taky dobrá podmínka. My přeci nikoho nesegregujeme. My přeci říkáme, ten, kdo nechce nic od státu, tak ať nechce, je to v pořádku. Jestli někdo nechce pracovat, třeba je z tak bohaté rodiny, klidně ať nepracuje. Že my nejsme socialismu. Že jako abychom perzekovali člověka, který má poctivě vydělané peníze a nechce chodit do práce. Ale v okamžiku, že někdo chce něco od státu, nějakou sociální pomoc a není invalidní, že jo, a není v důchodovém věku a je práceschopný, tak prostě to musí být podmíněno tím, že tomu státu taky něco dává. Minimálně tím, že se chová slušně a řádně. Tak to byl první bod tedy, z těch 7, můžete pokračovat. Je to přesně tak. Druhým bodem chceme vlastně vyřadit z příjemců dávek ty osoby, které porušily během pobírání pracovní neschopnosti plnit právě uchazeče o zaměstnání. To jsou vlastně osoby, které jsou v evidenci úřadu práce a zase se to týká. Já vám řeknu přesně konkrétní příklad, se kterým se právě úřady práce velice často setkávají. Mají tam uchazeče, který už je, dejme tomu třeba 3 roky vedený na úřadě práce.
Samozřejmě takového uchazeče se úřad práce snaží začlenit zpátky do společnosti, to znamená, že se ho snaží posílat na různé pracovní pohovory, na nějaké rekvalifikace a podobně. Ale tento člověk, který je úplně typický nepřizpůsobivý a zneužívač právě sociálních dávek, tak nemá zájem. Ani už ho nebaví chodit na ty pohovory, je to pro něho ztráta času, radši se jde někde opít za roh, nebo prostě zkrátka nechce. Tak jde raději za lékařem a řekne, že ho něco bolí, že má nějaký problém a podobně. Samozřejmě lékař... Chápu, že někteří lékaři prostě napíší pracovní neschopnost. Tím pádem on se nemusí dostavit na ten pracovní pohovor a může být doma. No ale na vlastně kontrolu, k tady těm klientům chodí kontroloři úřadu práce a ve 30% případů se právě stává, že porušují režim dočasné pracovní neschopnosti. Nejsou buď doma, nebyli na návštěvě, ale říkali mi i vyloženě z praxe, že se setkávají s tím, že opravdu vidí někde za rohem s alkoholem, dokonce s nějakými jinými látkami, s dalšími jakoby skupinami lidí a podobně, takže ani jim nevadí, že právě jim tam jde ta kontrola, aby zašli třeba domů. Ne, je jim to úplně jedno. Ale co se stane s takovýmhle člověkem, pokud to ta kontrola zjistí teďka aktuálně? Stane se to, že člověk je vyřazen z evidence z úřadu práce, ale zůstává pořád jakoby poběratel dávek hmotné nouze. Takže my tímto návrhem právě tyhle ty lidi, kteří právě porušují ten režim dočasné pracovní neschopnosti, tak ho tím chceme vyřadit i z pobírání dávek hmotné nouze. Protože to máte stejné jako u zaměstnance. Zaměstnanec, když je nemocný, dostane neschopenku a samozřejmě mu může přijít kontrola. Ve chvíli, kdy tam není, přichází o peníze. Proč by tedy měl být rozdíl u někoho, kdo je doma a zároveň pobírá dávky? Pobírá peníze? Pobírá. Na tom se shodneme. Měl by plnit povinnosti? Měl. Jasně. Na tom se určitě taky shodneme. Tak, já se možná úplně souvisle dostanu k našemu třetímu bodu, který vlastně souvisí i s tímto bodem, že vlastně chceme dále vyřadit všechny osoby, které vlastně jsou v režimu dočasné pracovní neschopnosti i po uplynutí doby 2 let. Protože podpůrčí doba u zaměstnanců, kteří normálně pracují pod svým zaměstnavatelem a jsou v pracovní neschopnosti, tak už po roce si žádají u lékařské posudkové služby o takový přezkum svého zdravotního stavu. Ta buď to rozhodne třeba například o invalidním důchodu, nebo rozhodne o tom, že by se měli vrátit zpátky do práce a vykonávat dál svoji práci. Ale když to tyto osoby, které jsou evidovány na úřady práce, tak jsme dokonce zaregistrovali i rekordmana, který v dočasné pracovní neschopnosti trávil 9 let. Takže my tímto chceme... 9 let. Ano, 9 let. Jinak průměrem této dlouhotrvající dočasné pracovní neschopnosti je běžně kolem 5-6 let. To je úplně běžná doba. Doplňující otázka. Proč si někdo tedy neskontroluje ty lékaře? Protože, ať mi nikdo neříká, že člověk, který je nemocný 5-6 let, tak zaměstnanec by po roce posudková komise zjišťovala, jestli je invalidní, a teď už nehovořím o tom, do jakého typu invalidního důchodu by ho dali, ale tady u těch se to neděje, tak je tam něco špatně u těch doktorů. Určitě je to otázka spíš jakoby na někoho ze zdravotního výboru, nicméně zákon toto umožňuje, že vlastně v té dočasné pracovní neschopnosti může zůstávat i takto dlouhou dobu. Ale proto to chceme změnit. Přesně tak, proto my to měníme a naprosto si uvědomujeme, že zase zaměstnanci po tom roce už si můžou žádat. Samozřejmě můžou si tu délku žádosti prodloužit, ale my chceme zkrátka, aby po uplynutí doby těch maximální podpůrčí doby pro pobírání vlastně té nemocenské, tak aby plnili stejné povinnosti, jako má ten zaměstnanec. To znamená požádat lékařskou posudkovou službu o přezkum, následně buď to vraťte se zpátky do evidence úřadu práce, anebo běžte do zaměstnání, nebo začněte podnikat, anebo dostanete invalidní důchod, protože samozřejmě může tam být případ, že ten člověk je opravdu nemocný a ty případy jsou. Určitě bych nechtěla tady, jak říkám, házet všechny občany do jednoho pytle. Já se tady spíš soustředím na ty hlavně vyloučené lokality, kde tyhle ty situace se opravdu dějí a opravdu ty rekordmani tam jsou.
Tak, to už jsme se vlastně řekli, tři změny. Já vám řeknu jeden případ ještě. Mm-hmm. Já jsem se sám bavil s Romem Cikánem, mm-hmm. kterému bylo podle jeho slov 35 a on se mi hrdě zlatý řetězy seděl v dvojkový oktáví a on mi řekl, panko, verte nebo neverte, já jsem ještě ani jeden den v životě nepracoval. A byl evidentně zdravý. Ano. Tak jak ano. je to možný tohleto? Tak je to tak, k tomu se určitě taky dneska ještě dostaneme, že vlastně někteří občané, právě ti nepřizpůsobiví, tak si dokázali najít opravdu místa, jak těch mezer a nedostatků v zákoně zneužívat a potom opravdu můžou získat až rekordní sumy. Tak a teď jsme u těch, já nevím, už ještě máte další body. Mám, ano. Teď jsem právě řekla tři změny, takže se dostáváme postupně ke čtvrté změně. Že chceme vlastně vyloučit z okruhu takzvaně společně posuzovaných osob, to jsou osoby, které bydlí vlastně ve stejné domácnosti, taky chceme vlastně vyloučit pro účely doplatku na bydlení, pokud prokáží dostatečné důvody pro toto vyloučení. Jo. Protože současná úprava tohleto nechává na uvážení úřadu práce a celý postup potom neúměrně prodlužuje. A my budeme chtít, aby pokud někdo žádá vlastně o doplatek na bydlení, což je taky jedna z dávek pomocí hmotné nouze, tak aby vyplnila čestné prohlášení žadatele žádosti o dávku, kolik jich tam například bydlí v tom bytě, kolik jich tam je. A s tím souvisí už i naše pátá změna, že pokud vlastně ten uživatel nebo poběratel té dávky neumožní provést příslušnou kontrolu zase úřadu práce, například v místě bydliště, nebo to nějakým způsobem znemožní, tak navrhujeme prodloužení odebrání té dávky, po kterou může být sociální dávka odebrána současně ze 3 měsíců na mnohem citelnější dobu za tento prohřešek na dobu 1 roku. Teďka zase do toho vkročím. Ano. Nestává se, že by v tom bytě bylo, já nevím, třeba 12, 10 lidí. Ano. A o ty příspěvky na bydlení by žádali třeba všichni? Ano, může to být tak, protože často třeba člověk, který má nějaký příjmy, tak si nahlásí trvalé bydliště úplně do jiného bytu, byť bydlí právě přímo v tom bytě. Takže tohle to se právě taky děje. Takže ve chvíli, kdy vlastně by docházelo k tomu, my chceme, aby zkrátka si vyplnil to čestné prohlášení na začátku, uvedlo tam ty skutečné údaje. A když budou lhát, tak chodí právě ta kontrola z úřadu práce, která samozřejmě ty signály má. A v tu chvíli, to jsem říkala právě teď tento bod, ve chvíli, kdy právě přijde na to, že bylo to porušené, špatně bylo vyplněné čestné prohlášení tím způsobem, že tam bylo úmyslné zatajování právě těchto údajů nebo znemožní přístup té kontroly, tak zkrátka teď je to na 3 měsíce a my chceme, aby to bylo na mnohem tu citelnější dobu 1 roku. Jo. Tak jdeme dál. Ano, určitě. Teďka se dostáváme k 6. změně a tam vlastně chceme vyloučit zase z takového toho okruhu společně posuzovaných osob, tak chceme vyloučit vlastně všechny jedince, kteří nepracují, práci si nehledají, tím pádem nejsou ani evidováni na úřadě práce, nepodnikají, vlastně vůbec nic nedělají, jenom jsou vlastně poběratelé dávky hmotné nouze. Tak je z toho chceme vlastně vyjmout, protože oni si často žádají o dávky prostřednictvím vlastně svých dětí. Jo, a tím zase zvyšují ten okruh společně posuzovaných osob. A tím si zvyšují příjem peněz. Jasně, přesně tak. A já bych jenom ráda dodala, my nikoho nenutíme, aby pracoval, aby podnikal, nebo aby zkrátka tyto věci dělal. Pokud pracovat nechce, ať nepracuje, ale v tom případě nemůže jednoznačně pobírat peníze na zdaňových poplatníků. My, co vlastně každý den vstáváme a opravdu pracujeme, a tak to je absolutně nepřípustné. Tak a poslední změnou, ke které se dostávám, a to je vlastně i věc, na kterou jste se mě tak trošku ptal, tak je, že chceme vlastně změnit dávku v pěstounské péči. Zatím pouze u příbuzných poměrů, tak ji chceme udělat tak, aby se počítala jako příjmy. Protože v tuhle tu chvíli, když byste si například vy osobně vzal do pěstounské péče například
dceru svojí dcery. Teď dávám pouze příklad pro ukázku. Vnučku tedy. Tedy vaši vnučku. Pokud byste si ji vzal takto do péče, tak byste na ní měl odměnu pěstouna. Ale vy jako přímý příbuzný k ní máte určitě své nějaké povinnosti. Ale ten příjem toho pěstouna, což je třeba částka, nevím, okolo 20-30 tisíc, tak by se vám nepočítala do příjmu. A vy tím pádem máte nárok i na další dávky hmotné nouze. Takže my chceme, aby i tato dávka se počítala jako příjem pro posuzování vlastně dalších dávek. To je velice rozumné, ano. Určitě, protože tady ta vlastně částka dělá vždycky úplně tu nejvyšší částku, právě jak jste říkal, pak vidíte, v čem ty lidé žijí a pak si jezdí novou Octavii nebo novým autem. A i Mercedesem. Nebo i Mercedesem, ano, taky jsem dostával takové maily, že si jezdí pro dávky na poštu pro peníze Mercedesem. Ale paní poslankyně, co říkáte na to? Já jsem tady měl, když jsme předposledně nebo posledně, nevím, měl Jardu Doubravu, senátora. Já bych ještě možná akorát jako ráda dopověděla, že vlastně tady ta odměna v pěstouna právě v případech jakoby standardní závislé činnosti pro účely daně, tak se toto vlastně používá, ten příjem v té pěstounské péče. Takže jako do základu daně se to počítá. Přesně tak, tak se to počítá. Takže ale ti, co pracují, ale no, tady těm právě lidem, těm příbuzenským, tak ne. My to chceme právě změnit, aby to tam bylo jasné. A teď, jak jste se bavila o těch všech dávkách, jak to s těmi dávkami je? Protože Jaroslav Doubrava, senátor, který se tím zabírá nebo zaobírá už řadu let, tak v jednom z pořadů říkal, že na vlastní oči viděl složenku pro jednu romskou rodinu a bohužel si nepamatuju, kolika členou, která byla 97 tisíc korun na měsíc. Mm-hmm. Já si nedokážu představit, že by někdo z obyčejných lidí, kteří pracují a nebyli na manažerské funkci, vydělal 97 tisíc. Já jsem 97 tisíc za měsíc nikdy neviděl. Já si to taky nedovedu představit. Nicméně skutečně takovéto případy tady jsou. Není jich zrovna málo. Sama jsem tomu nechtěla věřit právě při setkávání s odborníky, se kterými jsem jednala při vypracování této novely. Ale bohužel je to tak a vlastně na odboru sociální péče, tak vám tady můžu říct přímo dvě kazuistiky, kdy babička si vzala do spekulativní rodinné pěstounské péče, o které jsem teďka před chvilečkou mluvila, přestože vlastně má ze zákona povinnou odvozenou vyživovací povinnost k tomu dítěti svou vnučku a své dvě neteře. Přestože rodiče žijí, mohli by se o děti starat a pečovat, dokonce je tam, že domácnost navštěvují téměř každý den, takže se dá spekulovat, jestli tam bydlí. Pravděpodobně ano, ale nemůžu to říct přesně. Tak vlastně de facto od 1. července roku 2019 do 23. srpna 2019 babička obdržela částku ve výši 93 779 korun. A ta částka se skládá vlastně dvakrát z odměny pěstouna, z přídavku na dítě, z příspěvku na úhradu potřeb dětí, k tomu ještě 8 tisíc ročí důchod na jedno dítě, jehož otec mezi tím zemřel a z toho nám vznikne potom takováto částka, což je absolutně teda pro mě zcela nepřípustné. A teďka se můžeme bavit o tom, jestli to je spekulace nebo není. Za mě tedy určitě je. Za mě taky. Navíc jsem zase dostal nějaké informace, že když si nějaké takové, ale já bych neřekl nepřizpůsobili, oni jsou velice přizpůsobili ty lidi právě, protože se přizpůsobili systému, který je špatně nastavený a dokážou ho do poslední mrtě využít, na rozdíl od nás nepřizpůsobivých, který se živíme poctivou svou vlastní prací. Ale ano, ale přesně tak, ale myslím si, že ten problém opravdu, jak jsem říkala na začátku, tady nevznikl před měsícem, ale vznikl už dlouhou dobu zpátky. A když si vezmete, tak prakticky se s tím skutečně nic nedělá. Pouze se o tom mluví, vláda velice ráda říká, co všecko udělá, co všechno bude dělat. Ale máme tady nějaký návrh od vlády? Nemáme. Já vám teďka řeknu, že já jsem se kdysi se o tom bavil ne v rádiu nebo v novinách, ale soukromě se Sobotkou. Mm-hmm. A to bylo v době, kdy nastoupil do funkce předsedy partaje a stal se premiérem. A říkal jsem mu, proč něco, jako nejsilnější strana v té době,
nedělají proti tomu zneužívání těch sociálních dávek. A protože jsme byli v soukromí, bylo to v Lidovém domě a bylo to v tom bufé tam, tak představte si, že mi řekl, kdybychom to těm nepřizpůsobivým vzali, tak nám naroste až o 20% kriminalita této komunity. Právě proto já vám za to děkuji. Uplácej. Já vám za to děkuji, že to říkáte. To jsem zažil na vlastní kůži. Že to říkáte, přesně tak, protože já už jsem se setkala s mnoha argumenty a co budete dělat s tou kriminalitou, tak vy berete dávky a oni pak začnou krást. Tak já říkám, já se jich nebojím a pokud my tady budeme pořád jakoby těmto lidem platit takzvané výpalné, protože to svým způsobem výpalné je, tak vlastně my se z toho nikdy nedostaneme a ta situace se bude prohlubovat. A já vám řeknu, proč se bude prohlubovat. My, když jsme právě tady s panem předsedou a ještě s kolegou Podalem navštívili například základní školu v Úpici, tak nám tam jedna paní učitelka říkala, já jsem se dětí ptala, co by chtěli dělat, až jednou budou dospělé. Takže třeba Pepíček říká, že by chtěl být doktor, ten by chtěl být popelář, úplně takové ty běžné dětské odpovědi. Ale pak jeden žák jí odpověděl, no já budu na dávkách, já normálně budu na těch socdávkách. Paní učitelka vyvalila oči, protože si říká, jako je to dítě, ale jak já na to mám jako reagovat? My tady tu problematiku máme, ale nejhorší na tom je, že už to vidí ty malé děti. Proč by šly do práce? Jakou k tomu mají motivaci? Veme si prostředí, ve kterém oni jsou vychovávány. A my díky tomu, že jsme, teda ne my, protože my proto něco děláme a navrhujeme, ale vláda, protože je k tomu takto naprosto nečinná, tak vlastně vychovává další generace. A další generace těch lidí, kteří prostě pracovat nikdy nebudou. A já s tímto absolutně nesouhlasím. Myslím si, že děti bychom měli vést k správnému životu, k tomu, aby jsme je co nejlépe vychovali a maximálně jim v tom pomáhat. A říkat, že pracovat se vyplatí. A my na základě toho, že chceme ukázat, že nechceme jenom jakoby tady někomu brát dávky, ale my hlavně nikomu nebereme těm, co skutečně potřebují. Všechny dávky zůstanou, ale my je bereme pouze ve chvíli, když ty dávky jsou zneužívány a vlastně jsou tam porušovány pravidla a bude tam porušován zákon. A zároveň chceme, aby taky vlastně pracovníci úřadu práce měli větší oporu v zákoně, protože oni vám za zavřenými dveřmi, tyto vlastně pracovníci, kteří se s těmi klienty denně setkávají, tak vám říkají, s jakými výhruškami se denně setkávají. A oni bohužel, tyto lidé, mají o těch pracovnicích mnoho zjištěno. Já jako žena si velice těžko dovedu představit, kdyby tam přišly tři takovéto osoby a řekly mi, tak ty máš dvě děti, k tomu tamhle psa a toto, chceš je mít dál. Tak samozřejmě jako nevím, jak bych se zachovala. Jo, protože tyto situace nejsou úplně jednoduché a lehké i pro tyto úřednice a my chceme, aby měli tu oporu v zákoně, protože teď ji nemají, ta opora chybí. Ale já jsem se chtěla dostat ještě k jedné věci, protože si myslím, že je to věc důležitá. My jsme právě ještě pracovali na projektu Rodina na prvním místě, kde právě chceme podpořit, aby lidi chodili do práce, chceme jim ukázat, že se to vyplatí. Takže tam navrhujeme soubor 4 změn. A to je, týká se to samozřejmě i to, aby vlastně lidé měli kde bydlet, protože bydlení v dnešní době je strašně nedostupné. Takže navrhujeme zrušení daně z nabytí nemovitosti. Dneska máme 4% za to, když si koupíte nemovitost. No, a tady jenom dodejme, že Lucie Šafránková, naše poslankyně SPD, už to zpracovala, ten zákon už je 2 měsíce podaný ve sněmovně. To znamená, mě tady vždycky... Na zákona. No, ano. Pochopitelně. A mě tady vždycky jenom se tak trošku usmívám, jak ODS si tady honí triko, že snad oni to chtějí zrušit. Teď oni byli ti, kteří to zvýšili přeci ze 3 na 4%, když byli u vlády před pár lety. Takže tady vidíte, jaký jsou to pokrytci. Naopak jediný návrh, který je ve sněmovně je náš, už tam leží 2 měsíce, že přímo konkrétní návrh zákona na zrušení daně z nabytí nemovitosti, protože absolutně nechápu. Ale tady to je přesně úplně signifikantní na konání vlády hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Jednou zdaněné peníze, za které si oficiálně lidi kupují ty nemovitosti, protože je to převodem na účet, takže jsou zdaněné ty peníze, nemůžou to být černé peníze, tak ten stát mluví o tom, jak je nedostupné bydlení a podobně. A přitom tu úvodní dardu, bych řekl, tu ťavku, kterou člověk, který si horko těžko našetří na nemovitost nebo si vezme prostě hypotéku, horentní hypotéku, protože dneska i malá hypotéka je horentní v podstatě při těch cenách, tak v podstatě mu ještě ostát za to potrestá, že je odpovědný a vezme mu 4%, což je obrovská částka. To znamená, ta vláda v tomhletom složení
i kdyby tam bylo ODS, toto ještě taky zvýšilo. Ona není schopná jakýkoliv řešení, co se týče dostupnosti bydlení. Protože od počátku i ty pitomí fouzovka 4% jsou obrovský, ty 4%, ale z hlediska státního rozpočtu, když si vezmete, že vláda dává 6 miliard korun na tu spackanou inkluzi, kterou právě prosadilo hnutí ANO společně s ČSSD a s KDU ČSL minulé vládě. To je poslankyně Valachová, ministr školství ČSSD, ale díky hlasům ANO a KDU ČSL, tam je 6 miliard ročně. Andrej Babiš radši nakoupí vrtulníky americký za 14 miliard, místo aby to udělal jako polská slovenská vláda, který si zrekonstruovali ruský vrtulníky MI, ale to byl přesně byl stav v České republice. Úplně totožný. Solárním baronům se dává 40 miliard ročně. No takže já se vždycky usmívám. A kolik let? No jasně, vy to každý vidíte, každý mi na složence, že jo? To je ten příspěvek na tu obnovitelnou energii. Jasně, ale teď si vemte, že ty zastánci Evropské unie říkají, no, ale my jsme dostali ročně o 40 miliard víc, než jsme tam poslali. Co je to za lež? Teď právě těch 40 miliard kvůli Evropské unii my vyplácíme už jenom těm solárním baronům ročně. Jo, takže i kdybych to bral jenom takhle, tak už jsme 0 k 0. A teď si vemte tu inkluzi a další, teď jsme minusu. Že jo, to znamená, já chci říct, že to zrušení té daně z nabytí nemovitosti, což u nás má v gesci právě ten náš program Rodina na prvním místě, asi i posluchači zaznamenali, kdo jezdí po silnici, že byly ty billboardy na ulicích, na internetu běhá ty a tak dále, spousta informací k tomu, teď se rozdávají noviny taky v různých městech s těmi informacemi, protože pro SPD je podpora pracujících a řádných rodin absolutní priorita, tak je to hrozně důležitý krok zrušit to 4% daně z nabytí nemovitosti. Teď to je přeci musí být úvodní krok jakýkoliv vlády, proto chceme být taky ve vládě. Pakliže chce ukázat, že opravdu chce podpořit rodinu, pracující rodiny s dětmi. Teď to je úplně úvodní krok, úplně to je nejlepší. Ale já teďka bych předal znova slovo Luci Šafránkovi, protože... Já si nebudu předávat slova, protože já se omluvám Lucince, ale já dneska mě rozčílili noviny. Rozčílili mě, a to takže velmi, protože já si pamatuju, že my jsme se tady domlouvali ve Svobodném rádiu i s Lenkou Procházkovou o tom, že SPD podá návrh na významný den 15. března 1939. Už je podaný ten návrh. Ano. Ale já jsem se dneska Tomio dočet, že to je z dílny ODS, KSČM. Jo, vůbec tam SPD nebylo zmíněno. To byl nějaký, to je nějaký šotek tím pádem, jo? To je nějaký šotek. To si spíš myslím, že se někde museli splíst, protože to snad už není ani záměr. Protože tam je ten návrh jenom jeden jediný, pochopitelně mediálně prezentovaný je v systému poslanecké sněmovny. A dokonce, ten návrh že SPD. To tam dával Vondráček. No, to se museli splíst něčím. To se museli splíst, já nevím, kde to psali, protože to snad... Na mainstreamu, ani... nevím teďka, kde jsi na novinkách nebo na aktuálně, nevím, to, jsem to, dneska jsem to jsem ani nezaznamenal, protože to by byla úplná lež a to není možný. No, já to můžu ani... popřistav se. No, nevím, tak nám tak. To ukážeš, protože tohle to bylo i mediálně prezentovaný, to, že jsme to navrhli my. No proběhlo... právě. Ne, ale to proběhlo i mainstreamem, pár článků o tom bylo, teď nevím, jestli to bylo na iDnesu nebo na novinkách, protože je to náš návrh a dokonce nikdo další tam ani není připodepsán pod tím návrhem z jiných politických stran. Myslím, že to bylo aktuálně, ale to je jedno. No, no tak to je no, Bakala. Bakala. Ale mimochodem ten 15. březen, to je přeci úplně, to by prostě měl být významný den. Okay. Ale hlavně z toho pohledu, že jsou tady významnými dny, když už prošel tedy významný den, srpen 1968, který mimochodem já jsem pod tím taky spolupodepsán, tak samozřejmě v této logice jsme okamžitě navrhli 15. března, my jsme si nejdřív vyzkoušeli, co je reálný, co ne v té sněmovně, ale spíš bych vám řekl jakou perličku opačnou. My když jsme navrhovali před dvěma měsícema, aby se významným dnem stal 15. březen, což když jsem to komukoliv říkali České televizi, tak říkali, no pane Okamuro, vlastně my nad tím přemýšlíme. Jako teď tady je spoustu významných dnů, teď tenhle ten významný den by měl být vlastně už dávno významný dnem. Dávno. Ani to nenavrhuje, protože dokud tam vstoupilo, než tam vstoupilo SPD, tak v podstatě tyhle ty mainstreamové a ty sluníčkářské strany se v podstatě snaží přepisovat historii. Takže já vám řeknu důkaz. My jsme navrhli 15. březen, aby byl významný dnem. A víte, jaký významný den? Je to taky před dvouma měsícema. To podali zástupci demobloku v čele se Stanem, aby významný nebyl den vstupu do Evropské unie. To znamená, oni nepodporují významný den 15. března, ale podporují významný den vstupu do EU. Tak já myslím, že se tady obrázek udělá už každý a o těch kterých stranách, a já myslím, že to nezasluhuje dalšího komentáře. Teďka zpátky
k tomu. Chtěla jsem ještě něco k tomu, nebo se můžu zeptat na další otázku? Já jsem možná jenom chtěla říct, že mám takové ty čtyři základní věci, které vlastně v tom našem projektu Rodina na prvním místě navrhujeme, protože jsem na tom taky hodně pracovala. Je to manželská půjčka. Chceme ji sem zavíst vlastně například po vzoru Maďarů, která je bezúročná a je to finanční půjčka, která není omezená věkem. To už tady bejvávalo. Ano, ale chceme to zavést na částku 800 tisíc, ale podmínkou máme, aby alespoň jeden z těch manželů pracoval. A co se týká splácením, tak vlastně narozením prvního dítěte by došlo k pozastavení na dobu čerpání rodičovské dovolené. Při narození druhého dítěte tam by se zase po dobu té rodičovské dovolené neplatil a vlastně byla by tím splacena polovina jistiny úvěru. A při narození třetího dítěte tak by tam byla povinnost splácet úplně zrušena. A platilo by to, bude to platit i pro již vlastně sezdané páry, kteří už jsou dneska, ale co se týká těch narození dětí, o kterých jsem teď mluvila, tak by to bylo až vlastně od těch nově narozených, kdy se počítalo. V podstatě to je to, co tady kdysi bylo. Říkal se tomu totalita, já jsem ji nikdy nevyužil, protože mi ani nedali, ale já si myslím, že to je velmi rozumná věc. Já bych se vás chtěl zeptat ještě jenom bych teda doplnila, jestli můžu, ještě bych doplnila, že vlastně chceme potom slevy na dani z příjmu na děti, aby zůstávalo lidem víc v peněženkách, aby si víc mohli vydělat prací a právě nemuseli čerpat sociální dávky, ale aby viděli, že pracovat se skutečně vyplatí. A potom bychom chtěli dále podporovat družstevní bydlení a obnovení podpory toho družstevního bydlení a zároveň výstavbu obecních bytů pro seniory a mladé rodiny. Tak jenom tak to ve stručnosti. Já jsem se chtěl k tomu zeptat. Ano, snižování daní po narození dítěte, to je krok, který by měl pomoct ke zvýšení natality. Přesně ale tak. Jak se dívá SPD a vy konkrétně jako místopředsedkyně toho sociálního výboru, nebo komise to je? Výbor. Výbor. Tak jak se díváte na výši těch rodičovských příspěvků? Tak o tom ani nemluvte, protože vlastně určitě jste zaznamenal, když se jednalo o rodičovském příspěvku naposledy, tak my jsme bojovali právě paradoxně. Paradoxně, aby ten rodičovský příspěvek dostali všichni, ale zejména ty rodiče, kteří odešli dřív do práce a zase začali zpátky platit do toho rozpočtu na těch odvodech, to znamená, že tomu státu zase znovu začali přinášet peníze. A tihle lidé vlastně byli vyjmuti z toho navýšení toho příspěvku a byli de facto trestaní za to, že odešli a vrátili se dřív do práce. Proto jsme to na maximum podporovali. Já osobně jsem dávala pozměňovací návrh s panem poslancem Bauerem, který vlastně by byl jakoby ten rodičovský příspěvek zvýšení pro všechny, ale hlavně právě týkalo by se to těch lidí, kteří se vrátili dřív do práce a jak jsem říkala, zpátky už vrací do toho rozpočtu, zpátky odvádí na těch odvodech. Daně, že jo? Přesně tak. Jo, a teď se musíme... To se vám ale nepodařilo, a bohužel. Ale já jsem tam uváděla... Tak bohužel, tak řekněme, kdo hlasoval proti. Přesně proti tak. Proti hlasovalo KSČM, ČSSD a Hnutí ANO. Moment. KSČM hlasovalo proti tomu, aby se zařadili všechny ty děti nebo ty rodiče těch dětí. Ano. To jsem nevěděla. Ano, a jedná se o to, že v podstatě právě ty matky samoživitelky, které byly v zoufalé finanční situaci, takže oni hned jak prostě to dítko jim v podstatě trošku povyrostlo, že ho můžou dát třeba už na hlídání, třeba nebo do nějaké mateřské školy a tak podobně. Konkrétně do jeslí, teda, protože je to do 3 let věku, tak oni v podstatě byli potrestáni tím, že se chtějí sebe zaměstnat, chtějí do práce a vlastně oni už na to zvýšení by neměli mít nárok. No. Oproti tomu, ten, kdo do práce nešel a má třeba, nevím, je třeba z bohaté rodiny, jako tak, že neměl tu potřebu ten rodičovský příspěvek vyčerpat a ani nepotřebí do práce, tak ten vlastně to navýšení inkasoval. Takže je to, a bohužel těch jako rodičů samoživitelů je cca 80 tisíc. Takže ta vláda zcela asociálně potrestala 80 tisíc lidí, kteří jsou v existenčních potížích, ale mají chuť pracovat a jdou pracovat. Ano. Jo, a oproti tomu to zvýšení inkasu nepřizpůsobiví, kteří v podstatě ani tu chuť pracovat nemají. A to je ten problém, který my jsme chtěli řešit. A tady poslankyně Šafránková, naše žilo za SPD, tady Lucie Šafránková to zpracovala, navrhla to a prostě nám to zamítli. Takže jako opravdu
je až s podivem, jak to hnutí ANO, ale hlavně ČSSD, KSČM, v podstatě si hrajou na sociální strany, ale výměnou za korítka, co jsou schopni všechno udělat. A já bych neudělat. Je to veliký svinstvo, pardon. Je to veliký svinstvo, protože to je přesně případ mý vnučky. Ta má 2,5letýho pravnoučka a protože chtěla jít do práce, aby pracovala, tak na to, ono se jedná o 80 000 zvýšení by mělo být, tak na to nedosáhla a byla potrestaná, že chtěla jít do práce, že si chtěla vzít život do vlastních rukou a odevzdávat v daních tomu státu zpátky peníze. Je to svinstvo non plus ultra. No. Ano, ale já bych ještě ráda doplnila jednu důležitou věc. Veme si tam, jak se vlastně začínalo od začátku mluvit. Ministrině Maláčová řekla, budu zvyšovat rodičovský příspěvek. Všem. Následně tam došlo k tomu, že na to nedostane peníze, takže už jenom někomu. A neustále tam docházelo k tady tomu přehazování, tak komu vlastně. A ještě den předtím, nebo za posledních 24 hodin své stanovisko, tuším, jestli si vzpomínám dobře, změnila asi dvakrát, možná i víckrát, že vlastně říkala, ne, já budu hlasovat a ČSSD bude hlasovat pro zvýšení všem. Nakonec tak nehlasovali. Přesto, že pořád proklamovala, jak to chce zvýšit všem, tak přesto hlasovali pouze pro ty, kteří ještě tu dobu pobírali. To je to legitimní očekávání, kdy ty rodiče očekávali, že dostanou jakoby přidáno těch 80 000, ale oni ve finále nedostali a vlastně jejich naděje, to, co se tady řeklo, protože paní ministrině a ta nemůže říkat jeden den tak a druhý den tak. No, to je přesně, ano, jak si teďka Vladimíre to teďka chtěl nakousnout. To je typický ČSSD, že řekne jenom do éteru nějaký slib, ale tady bohužel, přesně říkala Lucie Šafránková, tady spoustu rodičů psalo, že s tím počítá. Jo, s tím nárůstem. Tak pochopitelně, teď mají děti, pardon, já jsem se přeřekl před chvíli, je to pro děti do 4 let, že jo? Ano. Jo, jsem řekl do 3 a do 4. Takže oni legitimně očekávali, zvláště když ještě jsou pracující, že teda to, že ta na to navýšení na místo, protože jakoby zvláště na úkor nějakých parazitujících, že to dostanou. Ale hlavně to ČSSD, ta Maláčová, ta paní Maláčová, ta ministrině řekne vždycky slib. A pak hlasuje reálně ve sněmě úplně naopak. Ale já naštěstí už to lidi prokoukli, jako tuhle tu ministrině. A já si myslím, že už si čím dál víc lidí všimlo, že vždycky v televizi předvede show, ale skutek úplně utek. A já teda jenom, já nechci odcházet od tématu, ale jenom krátce zmíním, všichni jste asi zaznamenali situaci kolem naší další poslankyně Karly Maříkové, kdy opět Hamáček, ministr vnitra Hamáček, po kterého spadá policie, jo, tak v podstatě kriminalizuje, začal kriminalizovat. Je to už aplikace té takzvané předsudečné nenávisti, kterou vymyslel ministr Hamáček na pokyn Evropské unie. Takže v podstatě už kriminalizuje i za zcela legitimní protimigrační a protiislámské názory, přestože kolegyně Karla Maříková nikoho nevybízela k násilí ani k nenávisti. A on ji chce kriminalizovat. To znamená, jako ČSSD opravdu je neuvěřitelná strana úplně. Neuvěřitelná strana. Takže na jednu stranu se lidé bojí, že budou okradit kapsáři. Každý tady má v autě alarm. Každý má bezpečnostní zámek, aby ho měl nevykrat. A on místo, aby policii používal na to, aby zajistila bezpečnost českých občanů. Jo. A to už jsme tady mluvili i v různých těch lokalitách s těmi nepřizpůsobivými, jak tam trpí ti řádní občané, kteří bydlí poblíž. Tak on používá policii na to, že šikanuje a šetří zcela legitimní výroky, které jsou proti migraci, proti islámu. Jako, notabene nás ještě volilo 540 000 občanů. Je to zcela legitimní program, který mají i další vlastenecké strany v Evropě. Matteo Salvini, můj kamarád a náš kolega taky z frakce v Evropském parlamentu, ten za ten program má 35%, také ho za ten program kriminalizují. No. I Marine Le Pen, která vyhrála poslední francouzské volby, ty byly do Evropského parlamentu v loni v květnu, taky jí se jí snaží kriminalizovat ty probruselské síly, ty elitáři. AFD to samé. Ale já vás můžu ubezpečit. My z našeho programu neustoupíme. Ať je to ten program, o kterém mluví tady Lucie Šafránková, má u nás na starosti sociální věci, ale to určitě posluchači vypozorovali, proto tady dneska Lucie Šafránková je. Ale my neustoupíme. Já vás ubezpečuji, vážení posluchači, že my neustoupíme z programu SPD. My půjdeme dopředu, budeme pevně prosazovat program. Za to víc než 500 000 z vás nás volilo a já vám zaručuju,
že Tomio Okamura, Lucie Šafránková a další naši poslanci neustoupí ani opíť a budeme hájit svobodu a demokracii slova, budeme hájit i vlastenectví a budeme hájit naši svobodu a suverenitu a hlavně budeme vždy na straně pracujících a slušných lidí, ať jsou to invalidé, seniori, ti, co pracují, žijí slušně, musí být na prvním místě, musí. A to s tím souvisí moje další otázka na vás, paní Lucie. Vemte si takový modelový příklad, vlastně to na tom lepší tak otázka položí. Ano. Mladá žena se rozhodne, že bude podnikat. Založí si nějakou firmu, je rozhodně v čem, začne podnikat, přijde do jiného stavu a je to rizikové těhotenství a po nějakém čase jí lékař zakáže chodit do práce. Jaké dávky v hmotné nouzi, nebo jak z čeho bude žít taková žena, když bude podnikatelka nebo OSVČ a bude v rizikovém těhotenství a bude začínat, nebude mít vytvořenou žádnou finanční rezervu. Rozumím, vlastně ono se jedná o pojistné dávky, to znamená, že nárok má ten, kdo byl plátcem takzvaného nemocenského pojištění. A? Ve chvíli, když vlastně jde na to rizikové těhotenství, které konstatuje lékař na základě toho, že žena se dostane do nějakých zdravotních problémů nebo po případě to miminko. Takže je to na základě právě tady toho nemocenského pojištění. Ve chvíli, kdy to ten lékař konstatuje, tak spadá do režimu pracovní neschopnosti. Až 6 týdnů zhruba vlastně před porodem tady tu neschopnost, tak lékař ukončí a vlastně nastupuje na mateřskou dovolenou. Otázka je, z čeho se vypočítává ta nemocenská dávka nebo ty nemocenské, když ta žena pracovala třeba půl roku? Než přišel těhotenství. Tak já se k tomu dostanu. Jo, teď řeknu to obecně, vůbec jak to funguje. Ve chvíli, kdy vlastně těch 6 až 8 týdnů, to se jakoby může vybrat, protože maximální délka mateřské je 28 týdnů, takže si může určit. Zpravidla je to těch 6 týdnů před tím porodem, nastoupí na tu mateřskou a tam dostává už dávky ze státní sociální podpory, je to peněžitá pomoc v mateřství. A aby ji dostala, tak musí mít zaplacených minimálně 270 dní v posledních 2 letech a v den nástupu na mateřskou musí být nemocensky pojištěna u zaměstnanců, to je úplně automaticky. A u vlastně těch osob samostatně výdělečně činných je potom musí být pojištěna 180 dní v posledním roce a 270 dní za poslední 2 roky. A když začíná? A ve chvíli, když není, tak samozřejmě si může zažádat o dávky pomoci hmotné nouzi, kde tam může řešit příspěvek na živobytí, doplatek na bydlení a podobně. Jo, tam už je jakoby větší prostor, ale bude muset čerpat z tady těch dávek. Jinak ještě ta mateřská, tak je vlastně 70% vyměřovacího základu z té mzdy. Takže já bych teďka, protože se nám blíží konec, tak já bych teďka chtěl ještě využít, že tady konec, ještě máme 2 hodinu na otázky. Jako konec první hodiny, že jo, a no, pak budou ty telefonické otázky, na které se už těšíme. Tomio, prosím tebe, mě úplně nazvedává, že odchází ve formě dividend z nadnárodních společností z republiky 400 až 600 miliard korun ročně. Maďaři to udělali díky Orbánovu vedení tak, že dividendy zdanili a udělali tam ještě další opatření, že se smí odvádět jenom 25% zisku a ostatní se musí reinvestovat a tak dále. U nás nic takového není. 2 otázky, pokud možno v krátkosti, abychom to stihli do těch 9. Co s tím zdaněným dividend za prvé a za druhý, a to bych si nechal třeba až na druhou půl, anebo nenechám, protože bychom okradali lidi. Co udělat s daňovými ráji. Česká republika je rekordmanem v Evropské unii, co se týče počet firem registrovaných v daňových rájích. Máme jich víc jak 10 000 firem registrovaných v daňových rájích. To znamená, že oni tady podnikají, ale daně tady neplatí. Teda, samozřejmě. Tak na tu první otázku děkuju. Je to téma, který už se tady diskutuje celý léta, se týče toho vyvádění těch nezdaněných dividend nad národními korporacemi. Řekl jsi to správně, je to 400 až 600 miliard, 300 miliard cca jsou dividendy samotné, plus 300 miliard, a říkají to i lidé,
kteří pracovali v těch nadnárodních auditorských firmách v České republice, kteří auditují právě ty nadnárodní firmy, protože oni je vždycky auditují ty nadnárodní auditoři, protože oni to mají nasmluvaný pro všechny pobočky v Evropě, tak aby to tam potom ty informace se cvakly dohromady na tom ústředí. A další těch 300 miliard říkají, že je právě vyváděno na základě umělých účetních operací. To, když si mateřská firma třeba z Německa tady fakturuje marketing a účetní práce a podobně, které ve skutečnosti vůbec tu hodnotu nemají, ale prostě ten český stát to v tom horko těžko může zabránit. A my jsme tedy přišli teďka s převratnou novelou zákona. Mají na starosti náš poslanec pan doktor Jan Hrnčíř, který je za nás v rozpočtovém výboru a učí na Vysoké škole ekonomii. A prostě připravili jsme novelu, kde ty dividendy zdaňujeme. A já vám řeknu, proč je problém, proč to dosud nikdo nenavrhl, přestože všichni o tom jenom mluví. Všichni o tom mluvili. Piráti, Babiš, ČSSD, KSČM. Ano, všichni o tom mluví a předhání se v tom, kdo to vyřeší. Jenže ona to neumožňuje Evropská unie, víte? Takže my jsme se rozhodli, že přesto, že je to proti pravidlům Evropské unie, tak ten návrh navrhneme a podáme. Je to v podstatě celkem jednoduchý návrh. Prostě je zdaňujeme stejnou částkou, jako je tady prostě zdanění právnických osob. Je to jednoduchý, jenže ona to neumožňuje Evropská unie. Takže, teď jsem zvědavý na ty reakce. Já myslím, že všichni budou mlčet. Protože opět je to podobný návrh, jako je tady návrh Lucie Šafránkové za SPD, která to u nás dostala v gesci, to ukončí zneužívání dávno nepřizpůsobivými. Že co na to mají říct? Oni to chtějí zachovat, ten stav. Teď to nemůžou kritizovat. Ty dividendy je to samý. Teďka jsem už to vidím, jak jenom ty největší odvážili si v fouzovkách jako TOP 09, STAN a tyhle, ty, který jsou, nebo Piráti, jako, který jsou eurohujeři a prostě absolutně probruselští politici a protivlastenečtí všeobecně, tak ty to říkají otevřeně, tak ti řeknou, ale to je proti Evropské unii, to nám Evropská unie navrhuje, SPD tady navrhuje špatně. No jenže my to záměrně navrhujeme takto, abychom nastavili těm ostatním politickým stranám zrcadlo. Babiš se bude vymlouvat, to už je jasný, a nebude mlčet, pokud možno k tomu. KSČM, ČSSD, tak ti budou mlčet taky, protože jsou s nima ve vládě a mají tam teplý korítka, tak nemůžou nic říct. A ODS bude hrát mrtvého brouka, protože si zdálně hraje ještě na nějakou euroskeptickou stranu, ale víme, že předseda ODS Petr Fiala už opakovaně řekl, i teď to řekl minulý týden v rozhovoru, že Evropská unie je jedinou alternativou pro Českou republiku, takže jsme tam jediný SPD. Takže do toho vkročím, jenom faktickou poznámkou. On to neříká jenom Petr Fiala. On to samé říká i Václav Klaus mladší. No jasně. Že je nepředstavitelné a jedinou Evropská unie, naše členství tam, že je jedině možné. Ano, je to tak a Václav Klaus mladší a Trikolora nemile překvapila některé lidi, kteří nám tady podsouvali, že bude z SPD odliv voličů Trikolory. Žádný se nekoná odliv, protože v okamžiku, kdy Václav Klaus mladší řekl, že je proti referendu o vystoupení se EU, že nesouhlasí vůbec s referendem, v okamžiku, že Václav Klaus mladší jménem Trikolory řekl, že chtějí zrušit přímou volbu prezidenta, a v okamžiku řekl, že chce zrušit minimální mzdu, což tím pádem podsekne vlastně ty mzdy pro naše dělnické profese, protože si ty nadnárodní korporace, ty montovny, si tady přivezou Rumuny, Bulhary, kteří jsou taky v Evropské unii, takže nepotřebují pracovní povolení. Oni jim dají 10 tisíc a našemu dělníkovi řeknou, hele, tak buď to budeš dělat za 10, nebo si vezmeme Rumuna a Bulhara. To je politika Trikolory Václava Klause mladšího. Takže já jsem rád, že to řekl veřejně a že já myslím, že už voliči vidí, jako je to prostě strana pro elity. Jo, je to prostě pro elity a sociální strana. Ale zpátky k tomu tématu. Takže my jsme navrhli jednoduchý zákon vlastně. On je jednoduchý, protože my jsme původně přemýšleli nad zákonem, to máme zpracovat taky. Kdybychom to i v rámci těch regulí velice horko těžko to jde napsat, aby to tady museli nějakým způsobem zdanit. Jo? Ale vlastně my jsme se rozhodli, že nastavíme zrcadlo. Je rok a půl do voleb. Legislativní proces trvá 11 měsíců, to znamená, jestli teďka už na jaře to, co už se neprosadí na jaře, už do konce voleb do poslanecké sněmovny neprojde. To znamená, je to tristní, ale bohužel proto my tady tlačíme tu novelu ohledně těch nepřizpůsobivých, aby jsme omezili to zneužívání nebo ukončili zneužívání dávek. Protože jestli teďka na jaře už to neprojde, tak další novela může být až za 4 roky. Protože rok a půl máte do voleb do poslanecké sněmovny, než se udělá vláda, než se píše navrhne a legislativní proces je 11 měsíců. To znamená, jestli teď to ta vláda KSČM, ČSSD a ANO nepustí nám to dál, tak vážení, já vám říkám, znova vám 4 roky
tady budou nepřizpůsobiví zneužívat sociální systém kvůli těm stranám, no tak o těch ostatních z demobloku si ani nedělám iluze. Ty by samozřejmě těm vůbec nejde o nějakou politiku pro pracujícího člověka. Takže to je ta otázka ohledně těch dividend, ale pak si měl druhý dotaz ještě. To necháme po přestávce, protože máme 9 hodin, abychom dodrželi nějaký. No takže se těšíme na vaše dotazy, takže, když tady máme naší poslankyni Lucii Šafránkovou. Dotazy tady je dost a je to i na vás, takže my si teď dáme, aby si taky paní Lucie odpočinula, protože... No my jsme odpočatí. My jsme tady, jde to. A za 9:05 se budu těšit na slyšenou, poslechněte si pár písniček. Volejte, pište, SMS-ek už vyšlo strašně moc, takže já se omlouvám, že budu brát jeden telefon, jedna SMS-ku, abych byl spravedlivý, a pokud bychom to nestihli, tak se na nás nezlobte, protože... A těšíme se na vaše dotazy. Takový množství se zkrátka stihnout nedá. Takové, že přátelé, máme po přestávce a já tady znovu vítám našeho hosta, paní poslankyni Lucii Šafránkovou. Dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer i vám. A Tomia Okamuru, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Tak protože tady máme hrozně moc SMSek, tak já nejdřív mu telefon a pak začnu to střídat. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Eva z Ostravy. Zdravím všechny do studia i posluchače. A jsem volička SPD, tak moc se mi líbil představený program paní poslankyně Šafránkové. A chtěla jsem se jenom zeptat ohledně té mateřské, jestli je to možné. Moje dcera měla mateřskou jako tu prodlouženou, to znamená to pomalejší čerpání do 3 let dítěte. A jelikož se jí naskytla zajímavá práce, tak taky nastoupila, když měl vnuk 2,5 roku. A jelikož tu mateřskou do těch 3 let nevyčerpala, tak teďka jí dostává těch 80 tisíc. A musela to v nějakém termínu požádat, že tam nějak, no ale prostě jí nevyčerpala těch 80 tisíc a teďka jí opravdu dostává. A já jsem si myslela, že to nedostali jenom ti, kteří, protože ještě pak byla zkrácená mateřská, to znamená na 2 roky, rychlejší čerpání. Tak já jsem si myslela, že to nedostali ti, kteří už tu mateřskou vyčerpali. Ano, tak jestli se paní Šafránková může k tomu vyjádřit, jak to tedy vlastně je. Ale opravdu, jak říká moje Děkujeme za otázku, musíme být struční, prosím vás, protože těch otázek je hodně. Děkuji moc krát. Tak, krásný dobrý večer. Já vás moc zdravím do Ostravy. Není to mateřská, ale už je to rodičovský příspěvek, který je vlastně pro děti maximálně do 4 let věku. A pravděpodobně je to tak, že tam došlo ke změně délky pobírání rodičovského příspěvku nebo k něčemu takovému, ale ono je to hrozně složité, protože na to bychom se na ten konkrétní případ museli přesně podívat, co tam bylo třeba po případě měněno a jak to bylo. Samozřejmě to, že chodí do práce, tak to není důvod pro nepobírání rodičovského příspěvku, protože vlastně tím, že nastoupí do práce třeba na pár hodin, ale o dítě dál celodenně pečuje, tak rodičovský příspěvek vlastně může pobírat. Ale my se tady bavíme o těch rodičích, kteří rodičovský příspěvek vyčerpali za kratší dobu a už odešli zpátky do práce na plný úvazek. Tak jenom tak, aby jsme si rozuměli. Tak já jdu na další dotaz. Dobrý večer, mám dotaz na vašeho hosta, paní poslankyni Šafránkovou. Četl jsem, že nezištně pomáháte rozličným dobročinným spolkům, které se mají zabývat pomocí sociálně slabým občanům, například bezdomovcům, seniorům nebo běžinům. Také se prý věnujete spolupráci, osvěta a přednášky se středními školami. Mohu vás požádat o rozvedení této činnosti, o jaký cíl a obsah by se mělo jednat? A zda můžete uvést název dobročinné organizace typy škol, ptá se MUDr. Miroslav Čížek, PhD.
Tak ano, já se samozřejmě snažím v každý volný čas využít na maximum vlastně k získávání podnětů pro moji práci ve sněmovně a nejenom ve sněmovně. Vlastně navštěvuju různá místa a spolupracuju se středními školami, převážně z Prahy, kde vlastně ke mně na stáž chodí několik studentů ze střední školy, za což jim i moc děkuju, protože jsou strašně moc šikovní a myslím si, že jsou i hodně zvídaví a snaží se velice rychle zapojit a pomáhat nám, za což jsem jim strašně moc vděčná. A co se týká toho bezdomovectví, tak ano, tam jsem třeba navštívila Svitavy, kde udělali speciální projekt, který se jmenuje Šance a mně se to strašně líbí. Z toho důvodu, že vlastně tam fungují tak, že se snaží právě lidi, kteří se ocitli vlastně bez domova, naučit zpátky pracovním návykům. Protože bez pracovního návyku, když dáte takovému člověku, který už je roky na ulici, rovnou byt, pomůžete mu, tak ten člověk to většinou nezvládá. Ale je potřeba ho pomalu po pár hodinách denně naučit právě pracovním návykům a oni se tam postavili takové centrum, které je blízko centra, blízko hlavního nádraží. Je to centrum, které je udělané z takových unimobuněk. A mají tam vlastně denní centrum, kam může ten člověk z ulice přímo přijít, ujmou se ho tam terénní pracovníci a následně ho vyzvou, jestli by třeba nešel pomoct na pár hodin zamést třeba listí nebo pozbírat něco po ulici. Následně si tam udělají na oplátku něco dobrého k jídlu. Potom může navštívit noclehárnu, tam tuším platí 30 korun na jednu noc. Ale tím pádem už začíná mít tu střechu nad hlavou. Součástí toho je i vlastně takzvaný jakoby taková startovací unimobuňka, kdy když vlastně dobře chodí do té práce, pracuje pro město na základě dohody o pracovní činnosti, plní si všechny své povinnosti, tak se vlastně má šanci dostat do takového už do takovéto unimobuňky, kde už jsou jenom po dvou potřebách s vlastním sociálním zařízení a kuchyňkou. A postupně se takto vrací zpátky do běžného života. A já, když jsem toto centrum navštívila, tak musím říct, že to opravdu má výsledky a má to úspěch. Takže tam je vidět, že to skutečně dělat jde, když se chce a je proto právě jakási vůle. Tak já tady mám další otázku, tentokrát vemu SMS-kovou, protože musím být spravedlivý. Dobrý večer, co si myslíte o epidemiologickém plánu, který nepočítá s distribucí roušek a o ministrovi zdravotnictví, který tvrdí, že roušky nepomáhají. Přitom i člověk mdlé inteligence ví, že rouška nemá chránit jenom mne, ale hlavně to okolí, čili FFP1, to je typ té roušky, ano. Má smysl. Hlavní hygieničkou je osoba, která studovala, jak nejlépe zavařit mrkev, a ministr zdravotnictví je absolvent mediálních studií. Proč vláda nemá roušky pro občany? Připadám si jak v blbém domě. Pepa z Liberce, tak to mi jo? Tak, já bych chtěl zdůraznit, že my SPD, jste si asi všimli v médiích, my opravdu v žádném případě nechceme na této situaci třískat nějaké politické body nebo vyvolat paniku, jak to dělají někteří jiní politici. A my jsme velice věcní a podporujeme jakákoliv opatření, kteří navrhují odborníci. A tady souhlasím s tím, co tady je ten dotaz. Musí to navrhovat odborníci skutečně, nikoliv politici, nikoliv to politizovat. A zvláště je pak překvapivé, když právě na některých vysokých funkcích vůbec odborníci nejsou. Ano. To je přesně ten problém. Takže já k tomu vašemu dotazu. Určitě je pravda v tom, a my jsme to kritizovali už i minulý týden v úterý na naší tiskové konferenci ve sněmovně, protože my máme samozřejmě mezi našimi poslanci nejenom dvě zdravotní sestry a máme tam taky lékaře, takže náš poslanec, pan doktor Jaroslav Dvořák, tam právě vystoupil, mimochodem je i za nás ve správní radě VZP, proto má kompletní přehled o té situaci a je to praktik, je mu 60 let, má i s dvouma atestacema, má prostě velký přehled, dělají v nemocnicích ve Zlínském kraji a tak dále, tak právě poukázal na to, že úplně, že v České republice chybí plán v případě velké epidemie.
že prostě není ten plán. Není. Jo, právě proto, mimochodem, vláda hnutí ANO a ČSSD, dneska s KSČM, a tyto dvě strany jsou vlády už 6 let, tak vlastně zareagovali pozdě. Jo, a to je ta asi úvodní výčitka, kterou jsme pochopili i my lajci, kterou ti odborníci nezávislí říkají, že v okamžiku, že už to začalo být v Itálii, tak my jsme měli v podstatě, kdyby nějaký plán existoval na té státní úrovni pro takové situace, tak už se měl začít konat. A tady došlo k tomu zpoždění právě. Jo, tady došlo k několika dennímu zpoždění, které se v podstatě dohání doteď. A to je skutečně problém, to znamená, tady bohužel je asi pravdou, že místo, aby se vláda věnovala těmto důležitým věcem, tak se právě věnují pořád právě těm nedůležitým věcem těch uplynulých 6 let a pak na tyto důležité výzvy v podstatě není prostor tyto záležitosti přichystat. A na naší tiskové konferenci vystoupila i naše členka, která je aktivní v České farmaceutické komoře a má, mimochodem, to majitelka i dvou lékáren v Ústí nad Labem. A my právě jsme důrazně upozornili, už minulý týden vláda začala řešit, že chybí vlastně ty respirátory, chybí ty roušky, chybí i další takové ty léky pro tu prvotní pomoc v případě určitých zdravotních potíží, ty antivirové léky a podobně, které by jinak měly být běžně dostupné, ale prostě už jsou vykoupeny teďka a ty dodávky váznou právě i v lékárnách. Takže plně se potvrzuje to, co tady je ten dotaz, že bohužel vláda na to nebyla připravena, opomněla to a musím říct, že když to dáte do kontrastu toho, čemu se věnuje pan Hamáček, že tady kriminalizuje naší poslankyni Maříkovou a tomu věnoval několik měsíců, nechal vlastně policie, on jí má v gesci a věnuje se blbostem, místo aby jako ministr vnitra zajistil prostě státní hmotné rezervy, které mimochodem víte, že ty státní hmotné rezervy a na to se taky přišlo, že už na základě usnesení vlády, tuším 4 roky starého, už měla vláda zajistit, aby Česká republika měla rezervy tuším na 3 nebo na 4 dny a má na 1,1 dne. 1,3. Nebo 1,3 dne. To znamená, opět vláda totálně se na to vykašlala. A teď to prostě doháníme, ale já chci jenom říct, že já prostě držím palce všem opatřením odborníků, tak, aby jsme se z toho dostali, aby prostě to tady proběhlo a všechno musí směřovat k zachování zdraví občanů České republiky. Nicméně už teď je potřeba zároveň pojmenovávat ty věci, které neprodleně musíme činit a ta vláda je musí činit a prostě nesmí to opomenout, protože podobné výzvy, podobné epidemie si můžou kdykoliv opakovat. Světová zdravotnická organizace WHO koronavir ohlásila jako světovou pandemii. Ano. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, dobrý večer. Jmenuji se Marian, jsem z Jihočeského kraje a proti tomu koronaviru. Pan Babiš vyhlásil vlastně kontrolu na hranicích a tady na hranicích u nás vůbec nejsou. A ještě chtěl jsem se zeptat, proč nevystoupíme z Ženevské úmluvy. Děkuji. Tak asi ze Ženevské úmluvy nevím, co tím máte na mysli. Z Ženevské úmluvy, jak to udělalo třeba Maďarsko, aby jsme se hlídali svoje hranice a aby jsme přijímali úplně. To je Schengenská úmluva. Nebo Schengenská teda úmluva. Tak děkuji. Tak poslechněte v rádiu. Tak děkuji za ten dotaz. A tak co já vím, tak Maďarsko ze Schengenu nevystoupilo. Maďarsko je nadále součástí schengenského prostoru. Nicméně není tak servilní vůči Evropské unii, jako je právě vláda Andreje Babiše z ČSSD s KSČM, protože prostě chtě nechtě Andrej Babiš, on má prostě cca 2,5 miliardy ročně na nárokových dotacích a 0,5 miliardy na ty nenárokových a on je prostě potřebuje pro tu svoji firmu ty peníze. A to je prostě ten problém, jo, že nemůže jednat plně ve prospěch českých občanů, protože by mu zkrachovala firma. Jo. A to je prostě bohužel je to prostě jasný střet zájmu tohleto, jo? Který je možná sice v souladu se zákony českým, ale pro voliče to prostě není ideální stav, takhle bych to řekl. A právě proto dochází k tomu stavu, že zatímco Viktor Orbán v případě narušení maďarských hranic, v případě hrozby na maďarských hranicích, postavil plot a dokonce postavil plot a je tam ostraha, přestože ho Evropská unie kritizuje,
přestože je pod kritikou Bruselu. Dokonce paní eurokomisařka Jourová, která opravdu to hraničí už úplně s vlastizrádnou politikou, že ona dokonce peskuje Polsko a Maďarsko za nedodržování právního státu. Nikým nevolená, občany nevolená paní Jourová za hnutí ANO vlastně peskuje maďarskou a polskou vládu, kteří tam dokonce vyhráli více než 50% výsledkem ve volbách. To znamená, většina lidí si přeje tuto vládu. A paní Jourová jako eurokomisařka, která hájí zájmy prostě Bruselu, ještě peskuje demokraticky zvolené vlády, protože ona sama není občany zvolená. Já vám řeknu, to je opravdu vrchol všeho úplně. Co je člověk schopný udělat za 500 000 měsíčně. Tím myslím politika hnutí ANO paní Jourovou eurokomisařku. No, takže právě bohužel ten střet zájmu, proč o tom takto široce mluvím, je, že si porovnejte Viktora Orbána, který osobně nemá ten střet zájmu a neinkasuje osobně evropské dotace, proto může dělat svobodnou politiku ve prospěch maďarského národa. Náš premiér, respektive premiér Babiš, tak vlastně nemůže tuto politiku dělat, protože pořád musí vážit mezi prospěchem pro vlastní firmu a vlastně tím, aby Česká republika nějakým způsobem fungovala. Proto ty opatření u nás a i ty potřebné reformy, jako třeba Poláci udělali už dávno, už udělali tu reformu toho soudnictví, co jim kritizuje Evropská unie, no prostě jenom zvýšili odpovědnost soudců. Jo? A protože tam také měli a mají ty problémy se soudnictvím, že jim to trvalo dlouho, soudci neodpovědní. Přesně přistoupili k veřejnoprávní televizi tam. Opět to sklizila Evropská unie, protože si tam dělali, co chtěli, za peníze ovšem veřejné. Že jo? Jako to znamená zase opět jenom byli na straně tzv. Sluníčkářů, opomíjeli vlastenecké hlasy, pokud možná by nebyly slyšet. Prostě klasická situace. Takže ta polská maďarská vláda v podstatě jedná už mnohem více ve prospěch občanů, ale u nás bohužel to prostě nejde. Takže je to problém, takže odpovídám na váš otázku, proč Česká republika toho není schopná udělat, no protože tady není vlastenecká vláda, není tady vláda, je tady vláda probruselská. Vždyť se to Andrej Babiš snaží maskovat a vždycky v Bruselu, jak víte, říká něco jiného, jeho europoslanci, všichni jeho europoslanci, včetně paní Charanzové a Dlabajové, další hlasovali pro přijímání migrantů z Afriky, jak víte, v loňském roce, takže to je prostě úplně neuvěřitelná záležitost. Tak teď, vážení přátelé, já jsem říkal, že jednou telefon, jednou SMSku. Takže teď je třeba na SMSku a je to na ano. Vás. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Nebylo by dobré do této novely, paní Šafránková, vaší ano. novely, ano. zahrnout i to, aby lidé, co takto zneužívají dávky a ještě se nechají chytit, ještě se nechají chytit a je jim to jedno, tak aby jim bylo uloženo od úřadu vrátit všechny již vyplacené dávky anebo alespoň část těch peněz zpět do státní kasy. Vždyť my pracující musíme vracet vždycky všechno, byť je to třeba jen jedna částka za jeden měsíc, kdy něco pozdě oznámíme úřadům a oni nám peníze již poslali, tak musíme do koruny někdy vrátit. Děkuji za odpověď, posluchač Michal z Moravy. Já samozřejmě s posluchačkou souhlasím. Posluchač Michal. Teda pardon, s panem posluchačem Michalem. Tak s ním naprosto souhlasím. My samozřejmě jsme teďka udělali 7 úplně těch nejpalčivějších změn, ale pracovat nepřestáváme a pracovat budeme i nadále. Takže samozřejmě sbíráme ty podněty dál a budeme zapracovávat i ty další. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, u telefonu Jitka. Já se chci zeptat na váš názor. Včera jsem četla takový rozhovor s dílerem, který byl zavřený a díleroval drogy. A dostal se z kriminálu a teď říká, že mnohem podstatně lepší kšeft v dnešní době, než kšeft s marihuánou nebo s drogama, je s těma ústníma náhubkama. Jo. Tak co si o tom myslíte? No, dobře, děkujeme. Tak tady na to bych asi odpověděl já. Tak to je přesně totiž ta tristní situace. Protože chyběl a vláda hnutí ANO ČSSD
s tím KDU ČSL v minulém volebním období a teďka s KSČM nevypracovali právě ten tu státní plán a státní strategii v případě epidemie, tak právě tam chybí to opatření, chybělo, aby například dali cenové zastropování a cenovou regulaci u těch vyjmenovaných položek, které jsou právě potřeba pro zvládnutí epidemie. To jsou třeba ty roušky, respirátory. A oni vlastně k té cenové regulaci přistoupili až po dlouhé době, víceméně před pár dny. Jako to znamená, to je přesně ono, že ta vláda honí v podstatě ty opatření ad hoc. Honí je nesystémově. A až když tady prostě 10 nebo 14 dní vlastně takoví lidé, kteří zneužívají lidského neštěstí, vyšponujou ceny, udělají si biznis vlastně z neštěstí, tak dokonce ani druhý den ne, ale ta vláda asi po 14 dnech teprve, nebo po 10 dnech, přijala vlastně to nařízení o té regulaci, u té cenové regulaci u vybraných položek, že to vlastně nesmíte předražovat. Takže je to, ano, děkuji za ten dotaz. Vy se ptáte proč, a já přesně odpovídám, protože tady právě vláda nevypracovala tu strategii. Jo, takže zase to přišlo mnohé lidi draho, to, že, kteří si to ale už zoufale koupili za tisíce korun třeba. A protože to je přesně ta věc, která, kde vidíte tu nedostatečnost, kde vidíte prostě tu laxnost. Jo? Nefunkčnost státu. A přesto, že teďka oni se snaží každý den vystupovat v televizi a snaží se zamaskovat, tak přesně to je výsledkem té v podstatě nekoncepčnosti. Takže znova říkám, já si přeju, aby se to vyřešilo, proto si znova zdůrazňuju, vidíte i médií, že my se snažíme být velmi konstruktivní, to je dnes i vlád nebo opozice. Ale na přímý dotaz, přímá odpověď, tady ta odpovědnost je jasná a doufám, že na základě této situace už vláda přestane být laxní, jo, byť to tak úplně doufám, a vypracují se tyhle ty strategie a tyhle ty plány právě pro případ epidemii a dalších hrozeb a tak podobně, aby se to pak nehonilo všechno, když už prostě to přetéká ta mez a už jsou lidi zoufalí, nešťastní, stojí to peníze, tak najednou vláda o překod podle toho, kde se co prostě přebublává, tak prostě něco najednou odsouhlasuje o překod a kupí se vlastně i další chyby potom. Tak další dotaz je na vás, paní Šafránková. Přeji vám všem krásný pozdní večer. Paní nebo slečna Šafránková, vítejte na Svobodném rádiu. Vaše projevy sledují delší dobu a bez pochyby máte vždy vše skvěle připraveno a nemáte problém s přednesem. Věřím vám, že se sociální politikou se zabýváte delší dobu a troufnu si tipnout, že pokud byste si mohla vybrat, tak byste si vybrala Ministerstvo práce a sociálních věcí. Pokud ne, prosím, opravte mě. Pan Okamura mě naučil používat perfektní argumentační otázku, kterou používá proti Babišovým odborníkům. A ta zní, jak může vést ministerstvo někdo, kdo nikdy neřídil ani menší firmu. A to je můj dotaz. Odbornost byste měla, ale máte i osobní zkušenosti s řízením lidí? S úctou a obdivem vaší práci, Lubor Pešek z Adamova. Tak já moc zdravím Lubora do Adamova a moc mu děkuju za krásnou SMSku a hezký dotaz. Já už si troufnu říct, že už jsem téměř ve středním věku a už mám za sebou i nějaké pracovní zkušenosti a co se týká mých pracovních zkušeností, tak jsem vždy pracovala ve větším týmu lidí, který jsem pokaždé řídila. Takže nějaké zkušenosti mám, ale samozřejmě jsme na začátku, všichni se nějakým způsobem učíme a já budu dělat maximum pro to, aby jsme všechny chyby, které tady jsou a není jich zrovna málo, v zákonech začali napravovat a aby se tady občanům České republiky žilo co nejlépe. Tak a teďka zase máme čas na telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, pane Vladimíre, tady u telefonu Leoš Bucký. Zdravím Lucku Šafránkovou. Luci, ahoj. Ahoj, a zdravím Leoši. Taky Tomia. Zdravím taky Tomia. A já chci jenom pochválit, že velice výborný pořad. A tak taky vítám Lucku Šafránkovou na Svobodném rádiu. Dneska je to poprvé. Ano. Tak chtěl jsem ještě říct to, že jsem velice rád, že tam padl dotaz ohledně toho koronaviru, ohledně těch skladů hmotných státních rezerv, jo, a opravdu tato vláda by za to měla dnes jako mít plnou zodpovědnost. A řekl jste to dobře, Tomio, že pan Hamáček, místo toho, aby se staral o tady tyto věci, tak se stará akorát o kriminalizaci, co je prostě legitimní jako našich poslanců.
Takže. Tak já nebudu zdržovat, takže přeju vám všem tam hezký večer a posluchačům Svobodného rádia taky a mějte se. A chtěl jsem ještě Lucince říct, že jsem volal Karlovi Cholkovýmu, takže Svobodné rádio poslouchá taky. Dneska jsem si tam byl pro noviny, tam u vás. Tak jo, tak se mějte hezký večer a mějte se. Naschledanou, pane Budský. Tak já bych jenom chtěla s dovolením pozdravit do Brna a děkuji za krásný příspěvek. A já taky děkuji za hezký příspěvek a přeji, ať se daří. Tak mám tady další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a hosté. Prosím, jak je možné, že magistrát platí příspěvek na bydlení 19 000 matce s jedním dítětem v bytě 72 čtverečních metrů v soukromém domě? Proč nedostane byt vyhovující od magistrátu a finance půjdou zpět do rozpočtu města? Kdo provádí kontroly nad takovým hospodařením, komu ta nemovitost asi patří? Ptá se Jana, ale to je spíš otázka na komunální politiky tohle. Tak příspěvek na bydlení není úplně věcí komunální politiky, ale příspěvek na bydlení se vlastně vyplácí z úřadu práce. Tam se o něj žádá a následně se vyplácí. Souvisí zároveň i s takzvaným doplatkem na bydlení, který my tady upravujeme v naší novele o pomoci hmotné nouzi. A ono to jde ruku v ruce. Jo, to je věc, kterou jsme řešili vlastně už před koncem minulého roku u takového kulatého stolu, kde byli pozváni zástupci napříč celým politickým spektrem, nebo respektive zástupci všech politických stran, které jsou teďka zastoupeny ve sněmovně. Řešili jsme to s paní ministryní, že by se měl sloučit takzvaný příspěvek na bydlení s doplatkem na bydlení. Protože já řeknu, ten zásadní rozdíl, a ono to na sebe není úplně navázáno. Příspěvek na bydlení se totiž vyplácí vlastně ze státní sociální podpory, ale když to doplatek na bydlení je ze státní sociální pomoci a to jsou dva základní kámeny úrazu a je potřeba to sloučit. A jak už jsem tady říkala, tak Ministerstvo pro místní rozvoj mělo a vypracovalo takzvané cenové mapy, které by určovaly, jak se vlastně ceny nájmu pohybují v určitých městech, protože v Praze stojí nájemné jinak oproti například nějaké malé vesničce třeba u nás na Moravě. Takže ty rozdíly tady jsou, ale do té doby, než se tyto dva, ten příspěvek s tím doplatkem sloučí, tak to bude dělat opravdu zase. Jo? Je to další problém, který je potřeba akutně řešit. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy. Já zdravím vás, pane Kapale, zdravím jak Tomia i vaši hostku a stručný dotaz. Já jsem se tomu vás rozeptat, jaký je názor třeba Tomia na to, co se určité teorie o tom, že tento vlastně koronavirus nějakým způsobem byl uměle vytvořen s cílem ovlivnit určité jako globální ekonomické vztahy a poměry v současném světě. Jestli na tom dejme tomu může být něco pravdy, nebo jaký je jeho názor. Děkuju a dobře, budu poslouchat. Děkujem. Tak děkuju za tu otázku. Já bohužel na to nejsem odborník, takže... Já už jsem to slyšel, tuhletu hypotézu, ale nedokážu se k tomu vyjádřit, protože bohužel nejsem odborník, takže já vím, že to možná otázka spíš politická, ale jelikož jsem odborník, já v podstatě neseskoumají ty příčiny toho vůbec, jo, takže nejsou ani jasné úplně ještě objasnit ty příčiny, takže těžko se k tomu můžeme vyjádřit. Budeme určitě moudřejší během roku, až protože se to zkoumá samozřejmě naplno a určitě budou různé zdroje, takže si na to uděláme určitě rádi obrázek. Tak já vemu SMSku. Dobrý večer, vážení. Pokus stíhat poslankyni SPD je nehorázný útok na práva daná ústavou. To jednoznačně odsuzuji. Chci se ale všech zeptat. Uzavření hromadných akcí jako prevence šíření nákazy je jistě rozumné. Ovšem nechat obchodní centra, jako například Pražská Flora, které má každé okresní město a kde denně projdou 10 000 a klimatizace rozšíří infekci všude, tak to je mimo zdravý rozum a k jiným opatřením kontraproduktivní. Souhlasíte? Děkuji, Jirka Pardubice. Jestli dovolíte, vážení hosté, tak já bych tady řekl jednu věc. Jestli jste, pane Jirko, z Pardubic, já vás tímto zdravím, poslouchal můj pořad o koronaviru, speciální pořad o koronaviru s doktorem Obrtelem, který se na to připravil u epidemiologů, tak jsme jasně řekli, že bychom
nebo on vynavrhoval, aby se ve všech z těchto velkých společenských místnostech vyply klimatizace. Klimatizace totiž cirkuluje uzavřený vzduch kolem dokola a ten virus se tam rozšiřuje tím pádem víc. Kdyby se tam nechalo otevřeno dveře, tak by tam byla sice zima, ale ten virus by se tak nešířil. Takže to je ta odpověď ode mě a teďka, jestli se k tomu chcete vyjádřit. Tak určitě, já jsem taky zaznamenal mnoho podnětů a reakcí na toto a určitě něco pravdy je na tom, že na jednu stranu žáci mají být ze školy doma a zároveň jaká je situace právě v těch městech, že protože jako ty děcka vlastně jakoby doma nejsou nebo nevydrží nebo to prostě tam ty rodiče neudrží, tak vlastně jsou, potom prochází nákupní centry a jsou v nákupních centrech. To mi píšou lidi hodně, takže v podstatě se to právě ta určitá tyhle ty, řekl bych, nekoncepční věci se tady skutečně dějí. Znova říkám, já to nejsem odborník, ale už jsme o tom tady hovořili, proč k té nekoncepčnosti ze strany vlády dochází. A to je právě ono, když ty plány v případě těch epidemií nebo i dalších katastrof, my budeme chtít po vládě, aby právě asi situace uklidní tak, aby došlo k revizi a k auditu, ale k auditu právě těch plánů, zdali jsou nebo nejsou, týká se to i přírodní katastrof, týká se to i bezpečnostních hrozeb. Teď vidíme tu migrační vlnu na řecko-turecké hranici. Teď si vemte, že by se tam je přichystáno 4 miliony nezákonných migrantů v Turecku. Teď si vemte, že se to cestou do Německa převalí přes území České republiky, což je zcela reálný scénář. Ano. To znamená, a já už teď vím, že vláda ten plán nemá prostě připraven. Prostě tady není ten plán, není tady strategie připravená. Takže opravdu oni se zabývají různými svými nějakými vnitřními problémy, jak tady perzekovat občany na Facebooku nebo na internetu a kdo tady šíří předsudečnou nenávist a taky nesmysly. Místo, aby se připravili prostě jasná strategie s odborníky na, jak má Česká republika čelit globálním hrozbám. A no tak ostatně, já dlouho říkám, aby se stáli vojáci z Afghánistánu a aby radši jsme se připravili na ochranu našich hranic. Teď se podívejte, co se právě děje na té řecko-turecké hranici. Vláda neslyší, prostě vláda neslyší, jsou hluchý, protože prostě je potřeba lézt, omlouvám se za to slovo, když tady máme naší poslanky, ale je potřeba lézt do zadku prostě zřejmě Američanům a NATO. Francie už dávno ty vojáky z Afghánistánu stáhla, prostě vláda hnutí ČSSD, ano, a KSČM je tam prostě drží pořád, prostě to jako člověk nepochopí už tohleto. Ale chtěl jsem říct, že právě my si, takže jsem řekl, prostě ty strategie tady chybí, no, je to prostě problém. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Chtěla bych požádat vaši paní, jako, co má na upás návštěvu, jestli by mohla jako u toho dodatku, jak chtějí dělat kontroly u nepřizpůsobivých, kde je nahlášeno velké množství jako bydlících, že když přijdou, tak prosím vás, budou ty akce předem upozorněny, jako budou na ně upozorněny, budou avizovány nebo budou takzvaným překvapením, to je jedna věc, protože oni jsou schopni tam dát o 3 členy víc. A další věc, která mě zajímá, nikde jsem to neslyšela od vás, že údajně jsou vypláceny sirotčí důchody u nepřizpůsobivých jako v tom smyslu, že maminka nahlásí jako otcem dítěte dědečka, prarodiče, který zemřel. Jednak by to měl být incest, to by mělo být trestné a nevyplácet jako sirotčí důchody. Už jsem o tom slyšela, jestli je to pravda, ať se nad tím zamyslí, tam je tudy vede cesta rovněž. Přeji dobrý večer a mějte se pěkně, nashledanou. Nashledanou. Já to slyšel taky tento názor. Tak. Ano, tak já také přeju dobrý večer, děkuji za vaše dotazy. Já začnu asi tím sirotčím důchodem. Také jsem to slyšela a máte naprostou pravdu, pokud se toto děje, tak je to naprosto špatně, je to naprosto nehorázná situace a věc a úřady by to samozřejmě měly řešit. A teďka ještě ten první dotaz zněl ohledně těch kontrol v místě bydliště. Tak tyto kontroly provádí právě kontroloři úřadu práce.
a oni na to mají své metodické postupy, které se budeme snažit samozřejmě taky doladit, aby právě nedocházelo k těmto podvodům. Ale myslím si, že jejich metodické postupy fungují dobře, protože já už jsem to tady říkala u toho, když chodí kontroly například k práci neschopným, tak tam kontroloři zjistili, že ve 30% případů opravdu dochází k porušování právě pravidel toho dočasně práce neschopného, který je veden na úřadu práce, což si myslím, že je opravdu vysoké číslo, takže se těmto kontrolorům celkem daří. No, já bych chtěl tady zdůraznit, že aby tady nebyl dotaz, proč to něco neděláme. My o těch problémech víme, víte, že tady, protože ta novela, o které mluvíme, o té hmotné nouzi, ona ti dál nepřizpůsobí. Na tom tady kolegyně Šafránková pracovala skoro půl roku. To je vlastně novela, kterou standardně musí předložit ministerstvo nějaké. Je tak komplikovaná. Mělo by. Ano, ale mělo by. Je tak komplikovaná. Ale já teďka nemyslím z hlediska politického, to už jsme tady probrali, že oni na to kašlou, ale z hlediska toho legislativního a formálního. Že to je tak komplikovaná novela, že v podstatě na to potřebujete tým opravdu na ministerstvu. Je to tak provázáno, že jako z opozice to je v podstatě, dá se říct, já bych řekl dokonce nejkomplikovanější opoziční zákon ze všech opozičních stran, které jsou ve sněmovně, šesti, který tam byl podle mě za toto volební období vůbec předložen, že my už se na to nemůžeme dívat. A protože na to, abyste předložili skutečně komplikovaný novely zákona, na to vám nestačí prostě pár právníků, co máme my jako opozice, ještě si je platíme. Ale musíte na to mít opravdu ten aparát ministerstva, kde jsou právníci, odborníci, prostě vzájemně to diskutují mezi ministerstvem, protože se to často prolíná do zákonu, který má v gesci jiný minister, třeba sociální věci, zdravotnictví, vnitro. A takže jenom jsem chtěl říct, že to, že vám teďka Lucie Šafránková teď řekla, že o tom víme a že je to špatně, to není to, že bychom to nechtěli řešit. My o tom víme, ale potřebujeme do vlády. My u těch komplikovaných věcí prostě potřebujeme do vlády. Jo, potom si fozovka luskneme, dáme jenom pokyny na poradě náměstkům, když to vám to řeknu jednoduše, ale takhle to prostě funguje. A já prostě řekneme, helejte, tak do týdne chceme návrh mít tady na stole. Jestli ho nejste schopný dát, pane náměstku, tak tady bude někdo jiný prostě, kdo to schopný je dát. Jo? A je to jednoduchý, protože na ty ministerstva tam mají už mají desítky právníků, často stovky dalších odborníků, úředníků. Takže bohužel teďka z opozice je to už nad naše síly, jako jo, ne na naše síly jako fyzické, ale to odborný zázemí, to jsou tak komplikované novely, že znova říkám, tahle ta novela, kterou jsme tady dneska prezentovali v podstatě a o tom je dnešní ten pořad, že jo, jako tak to je v podstatě, znova říkám, já sice v politice nejsem dlouho, ale já bych řekl, že to nejkomplikovanější vůbec opoziční návrh, který je vůbec za toto volební období ve sněmovně ze všech stran. Tak mám tady SMS-kový dotaz. A není ještě stále dostatečný, chci říct. Jasně. Není ano, ještě dostatečný, není, ještě by to chtělo doplnit o spoustu věcí. Ale už tak nám to trvalo vlastně půl roku. A aby jsme vůbec rozehýbali tu vládu, abychom vůbec přitlačili už ten problém, protože ten stav je opravdu neúnosný, hlavně zneužívání dávek nepřizpůsobivým. Dotaz od Pepi z Ostravy. Zdali v té novele zákona o zrušení daně z nemovitosti bude možnost vrácení daně 2 nebo 3 roky zpětně, žádný zákon nepůsobí retrospektivně. Tak. Ne, tam to není takto. Ale ono to ani nejde. Ono to nejde právě. No. Ne. Tam je problém, že bychom to klidně rádi takto udělali, třeba pod podmínkou čistého trestního rejstříku a pod podmínkou pracovní minulosti, protože jak rád bych právě podpořil na úkor a naopak bychom chtěli skrouhnout ty dávky nepřizpůsobivým, takže by to státní rozpočet nestálo ani nic navíc. Pouze bychom přesunuli z položky do položky. Ale bohužel ono to retrospektivně nejde. Nejde, no. A to je opravdu problém. Tak máme tady další dotaz telefonický. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Tady je Baďura, Hradec Králové, Jeseník. A jestli vás nebude obtěžovat, rád bych se vrátil k vašemu pondělnímu... Pane Baďuro, prosím vás, k tématu, co se tady dneska máme. K tomu tématu se mi vrátíte v pondělí příští týden, ale ne v tomto pořadu, nezlobte se, ale tady máme 2 hosty. Je mi to jasné, já vás poslouchám, je mi to jasný. Tak se omlouvám, nezlobte se. Já se nezlobím, ale já vás velice rád vyslechnu. Velice rád vás vyslechnu v pondělí v pořadu na dopisy posluchačů. Takže velice rád, ano? A zítra dopoledne vám nemůžu zavolat. Já pracuju, prosím, já telefony neberu. A dobře, tak se nezlobte. Ne, se nezlobím. A díky za pěkný pořad. Hezký večer. Děkujem, nashledanou. Tak já se omlouvám, ale opravdu to šlo bylo mimo téma. Samozřejmě nic se neděje. Takže, ježiš, těch dotazů na ně. Tady další dotaz se SMS-kovým. Zdravím, program SPD Rodina na prvním místě je v pořádku.
a měl by vyhrát volby. Jak známo, voliči programy příliš nečtou. A tak bude záležet na členech a kandidátech, jak tuto zbraň využijí podle komunistického hesla: kdo chce zapalovat, musí sám hořet, píše Jan. Tak co na to říkáte oba dva? Já bych chtěla říct tu věc, že my, naši členové, i my chodíme pravidelně mezi občany, roznášíme naše noviny, které se jmenují Rodina na prvním místě. Pracovat se musí vyplatit. Pracovat se musí vyplatit. To je hlavní gro, které spojuje všechny ty čtyři témata, které máme v tom projektu Rodina na prvním místě obsažené. Takže v rámci toho, že chodíme právě jednak na petiční stánky, chodíme rozdávat noviny, takže neustále my jsme v kontaktu i vlastně s lidmi na ulici, bavíme se, oni se nás ptají, tak já věřím, že použijeme všechny tady ty maximální dostupné prostředky a myslím si, že v tom jsme nejsilnější ze všech politických stran, protože naši členi, naši sympatizanti tyto věci dělají srdcem a dělají je s nadšením. Zajímají se o náš program, tím pádem ho dokáží vysvětlit, dokáží ho posouvat dál. Když to jiné politické strany, ty na ty stánky chodí prakticky pouze před volbami, ještě si tam berou studenty, nějaké brigádníky, takže placené. Tam je naprosto vidět ten rozdíl mezi námi, ale my opravdu se nesnažíme voliče uplácet nějakými reklamními předměty. Koblihami. A nechtěla jsem být filozofně jak to konkrétní, ale hlavně se snažíme vysvětlovat, říkat, co už jsme udělali, aby se to k těm lidem dostalo, protože samozřejmě ti lidé nemají často perfektní informační dosah z médií, takže se snažíme takto vysvětlovat a chodit za nimi. No, já bych tady dodal, že to nebyly jenom koblihy, protože si vzpomínám, jak v Napedlí ve Zlínském kraji v minulosti tam přijel tam vlastně nákladňák hnutí ANO a rozdával těsně před volbami vakuovaná kuřata. Jo. Takže to už je opravdu. A já jsem zase viděl, jak ČSSD vařilo guláš. No, tak guláš to chápu, ale vakuovaný kuřata, to je zvodňanský kuře, tak to už jako, takhle, já jsem se zasmál, samozřejmě tam byla fronta otázkou, kdo potom byl nutí, ano. Takže já jsem jenom chtěl říct ještě k tomuhle tomu jednu věc. Samozřejmě, kdo by se rád k nám přidal, tak stačí si kliknout www.spd.cz, hned vám vyjede banner, přidejte se k nám, nebo je tam druhý banner, chtěl bych získat informace. Budeme taky rádi, když tam kliknete, stačí zaregistrovat svůj e-mail a my vám každý týden budeme posílat usnesení předsednictva. To jsou aktuální naše postoje, názory k aktuálním politickým tématům i vlastně vysvětlení zákulisního dění každý týden, co se děje za kauzy, abyste měli informace i z druhé strany, s tím budete souhlasit nebo ne, abyste neměli informace jenom z Mladé fronty dnes a z České televize a z mainstreamových médií. Takže klidně klikněte www.spd.cz, buď se budeme rádi, se zaregistrujete jenom, abyste dostávali buď informace. A kdo by se k nám chtěl přidat, tak je tam, oni ty dva banery vám vyskočí najednou, jsou pod sebou, tak se k nám přihlašte a budou vás kontaktovat z naší krajské organizace podle toho, kde jste, z jakého kraje budete, to se tam vyplňuje i odkud jste, a pojďte se k nám přidat. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, já vás zdravím Tomia, zdravím Lucy, dobrý večer všem. Měl bych dotaz přímo na Lucy. Živořím, nebo takhle, jsem 4 roky už de facto díky otevřeným ranám, jsem vedený na úřadu práce, živořím s 2000 nebo na měsíc z toho důvodu. Velice špatně vás slyšíme. Prosím, položte otázku rychle, stručně, krátce. Položím otázku existenční minimum a životní minimum. Existenční minimum je 2200, jsem tam bytej na 12 stovkách díky tomu, že vlastně jsem se dostal do takové situace, že nejsem schopný platit alimenty na prcka. Ty peníze jim nejdou tomu prckovi, ale jsem jako spíš pokutován. Co s tím? A za druhý jsem se chtěl zeptat, na koho se můžu obrátit. Nikdy jsem pomoc nepotřeboval přímo, jestli na tom já nebo na vás, třeba mailem. Tak já vám moc děkuji za váš dotaz. Nicméně bych vás poprosila, protože z těch informací, které jste mi teďka sdělil, tak nedokážu úplně vyvodit, co tam konkrétně berete.
Předpokládám, že to budou nějaké dávky právě hmotné nouzy. Tak já bych vás poprosila, klidně můžete napsat i mně. Já se na to velice ráda podívám a potom to můžeme celé zhodnotit. Jinak, co se týká dávek hmotné nouzy, tak se na ty se žádá na úřadě práce. Určitě vám doporučuji tam zajít a zeptat se, na co všechno máte nárok, protože těch dávek je hodně. Ale klidně mi napište, e-mail na mě najdete normálně na klasicky na stránkách psp.cz. Tak a zase dotaz na vás, paní Lucie. Dobrý večer, chci se zeptat. Moje dcera porodila syna. V květnu tomu bude sice 5 let, ale nedostala porodné. Úřad, který to vyplácí, sdělil, že na to nemá nárok, protože s jejím manželem mají velký příjem. Myslel jsem, že porodné dostává každá žena, ale není tomu tak. Vidím to, že byli potrestáni za to, že se učili a sehnali dobrou práci. Můžete mi to nějak vysvětlit, jak je to možné? Ptá se a děkuje Jaroslav. Tak to slyším poprvé tohle. Tak, porodné je vlastně jednorázová dávka určená k vyrovnávání rodinných výdajů a rodině skládající se ze dvou rodičů náleží porodné na první dítě do čistého příjmu ve výši 20 817 korun měsíčně. Je to vlastně testovaná dávka, jo? Takže tam opravdu jakoby záleží na tom příjmu. Na první dítě činí porodné při narození 13 tisíc a při narození druhého je ta částka 10 tisíc. A v roce, co si vzpomínám, 2018 byla dávka vyplácena 13,5 tisíci příjemců, což představuje. Tak ještě abych tomu rozuměl, že jak nemají přes 20 tisíc měsíčně, nemají nárok na dávky? Ano, je to testovaná, vlastně dávka testovaná, takže tam je rozhodný i ten příjem ze závislé činnosti a započítávají se tam ty příjemce. Takže to opravdu není pro všechny. Tak to je odpověď, děkuju. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, vás z Plzně. Nějaký poznatek. Myslím si, že prostě... Já nechci slyšet, pane Vásové, poznatek, protože vás je strašně moc, tak jenom otázku, prosím, pěkně. Otázku, proč se věřujete k tomu, věřují poslanci SPD, který vlastně já volím, ale prostě proč se věřují k tomu, že dělají někde nějaký akce. Nikde jsem v Plzni neviděl akci, kdyby mi někdo z SPD rozdával nějaký připomínky, nějaký náměty nebo něco takového. Nikde jsem to neviděl. Nebo v Třemošné, kdekoliv v Západočeském kraji. Díky, naschle. Tak děkuji za tu otázku. Tak já třeba osobně jezdím do Plzeňského kraje několikrát ročně, ale kde se mnou chodí členové, vidím tam i petiční stánek a rozdávají se třeba naše aktuální třeba stanoviska, návrhy, diskutujeme tam v našem programu, petici tam vždycky máme, které potom díky těm peticím, nejenom za vystoupení Evropské unie, ale máme tam i za další věci, třeba zrušení koncesionářských poplatků České televizi, Českému rozhlasu a mnoho dalších takovýchto věcí, kde sbíráme podporu, protože nás diskutujeme na těch stáncích, lidé se na nás obrací s pomocí, takže naši poslanci pod tomto formou interpelací řeší. Ale samozřejmě, protože máme v celém kraji jednoho poslance, ostatně jako i jiné politické strany, většinou mají v těch malých a středně velkých krajích pouze jednoho poslance, nebo dokonce některé strany nemají ani žádného poslance z těch relativně větších stran, tak zase v těch velkých krajích máme 2-3 poslance. To znamená samozřejmě, jinak jsou všichni dobrovolníci a dělají to zadarmo. To znamená, jako naši členové, nás je v SPD sice 7 tisíc, ale chodí všichni do zaměstnání. To znamená, těžko, když někdo dělá zadarmo, tak může být vlastně každý týden stát pak někde u petičního stánku. To znamená, omlouvám se, je mi to líto, že jste nás třeba ještě nezahlédl, ale je to samozřejmě věc, že třeba teďka od jara to bude do podzimu, že třeba jednou týdně na jednom místě třeba v rámci toho kraje, příští týden jsou na jiném místě, bývá to třeba hodinu někde, když jdou lidi z práce zrovna, tak cestou se třeba jsou naši členové, kdy třeba rozdávají třeba naše noviny, aby jsme informovali, že diskutují, nabírají podněty. Takže ono je to nepravidelně, je to na různých místech, těžko našim členům diktovat, buďte tam a v
v tuto hodinu, protože, jak to říkám, vesměs to dělají jako dobrovolníci, darmo mají rodiny, chodí do práce, třeba někdo onemocní, takže prosím o shojívavost. A prosím samozřejmě o určitý nadhled. Moc děkuju, že nás volíte, moc děkuju, že nás podporujete. Já třeba sám mám už teďka v podstatě do září, už mám téměř všechny víkendy, mám už úplně obsazené akcemi, na kterých já chodím po celé České republice. Se mnou chodí zároveň členové, kteří tam právě diskutují, nabíráme podněty, máme u sebe různé i právě ty naše noviny a tak dále, takže já snažím se, ale je pravda, že těch měst a obcí je tuším v Čechách 13 tisíc, jo, jestli se nemýlím, protože když se jsou komunální volby, tak je tuším 13 tisíc, že asi. Ano, okolo 13 tisíc. No, takže myslím, ta volební místnosti je kolem 13 tisíc, nebo měst a obcí. Takže volebních místností měst a obcí má asi 6800, 6600 a 6800. Takže vidíte, že když si to vydělíte, tak bohužel já bych nejradši navštívil všechna města a obce. Když jsem kandidoval do Senátu v roce 2012, tak jsem skutečně navštívil opakovaně všech 85 měst a obcí, které jsem měl v senátním obvodu. Ale i to obětí 85 míst, protože jsem si musel vytipovat místa, kde jsou zrovna tu danou chvíli nějaké větší akce, abych oslovil co nejvíce občanů se svým programem, tak mi to trvalo roka půl to. Těch 85 mi trvalo roka půl. Jako jo, to znamená, protože vlastně ve většině těch míst a obcí nějaká větší akce, kde bychom mohli oslovit víc lidí, kde bychom oslovit víc lidí, byla třeba jenom jednou za rok. Bývalo zrovna v tu chvíli, protože se to většinou se to kumuluje vlastně od června do září, že jo. Takže a tak dále, no. Takže taková je situace, snažíme se dělat na maximum. Jinak samozřejmě určitě není problém, když nám napíšete, nebo když napíš na www.spd.cz, tam je krajský mail, tak určitě vás třeba poinformujou, kde třeba v tu danou chvíli budou třeba stát a bude teďka od jara, začneme tu aktivitu zase. Tak protože máme po 10. hodině, tak mám poslední otázku, která je určená pro vás oba. Dobrý večer. Antivirotika jsou běžně nedostupná. Potřeboval jsem je v srpnu 2019 a měl jsem smůlu. To je ta dostupná zdravotnická péče pro všechny, co říkal Kulisák Havel. Píše Jiří Neuberg a dodává, Čína zvládla COVID-19 bravurně. Nyní uvidíme v přímém přenosu, jak je Evropská unie neschopná. Tak dáma má přednost, pak pan předseda. Tak já nechám pana předsedu, ten je přece jenom výš. Tak dobře, no ne, já nejsem výš, jako dáma má vždycky přednost, ale dobře, tak já jsem ještě ze staré školy a tam jsme byli galantní. Ne, tak dáma má přednost, ale Lucka tady na mě ukazuje, že mám s tou odpovědí začít, takže dobře, jsme v přímém přenosu, tak se tady nebudeme si tady dávat zájemně přednost, Lucka se vyjádří hned po mně, takže o vyjádření tady naší poslankyně určitě nepřijdete, anebo nepřijdeme. Takže za sebe říkám, pojďte se, Čína to zvládla za velice drastických opatření. Velice drastických opatření, plošných drastických opatření. Takže to je samozřejmě heroický výkon. Musím říct, že to překvapilo celý svět, že já si čtu, já si už jsem tady říkal, ale se o mě celkem ví, že já si každý den před spaním tak 2 hodiny čtu, chodím spát ve 3 ráno a vždycky si 2 hodiny čtu zprávy ze světa a podobně, abych byl informován o všem a taky potom jsem připraven právě do těch televizních debat, že jo. A musím říct, že to překvapilo i svět, jak to ta Čína zvládla. Samozřejmě je to právě tím, že tam mají, že to mají velice direktivně, ten plán mají připraven a prostě přesně věděli, co dělají a jak postupovat. Když se podíváme třeba na herce pana Hrušínského, který neustále pomlouvá SPD a pomlouvá prostě cokoliv, co není echt sluníčkářského, tak se podívejte, jak tenhle ten herec Jan Hrušínský, který provozuje divadlo z našich daní, že jo, tak jak vlastně už se naváží do těch opatření na vlastně proti tomu koronaviru a jak někteří sluníčkáři z takzvané pražské kavárny mu ještě dávají zumbukem za pravdu. Takže podívejte si, jakou atmosféru tady vytváří vlastně tito, řekl bych, v uvozovkách umělci, kteří ovšem se neumí uživit jinak než vlastně z peněz daňových poplatníků. A hází vidle vlastně už ani do zdaleka ne tak drastický opatření, ani zdaleka ne do takových opatření, jaká zavedla Čína. Takže my v podstatě, ta situace je taková, takže já myslím, že cílem našem musí být, aby jsme to zvládli co nejrychleji, co nejlépe, abychom to zvládli a to si myslím, že musí být samozřejmě ta absolutní priorita pro nás. Přesně tak, bezpečnost našich občanů je jednoznačně na prvním místě
a je velice důležité, aby jsme se k tomu všichni chovali zodpovědně. Všichni, co jsme tady do jednoho v naší krásné zemi. A to tím, že budeme dodržovat opravdu všechna opatření, která teďka aktuálně jsou. Tak já si myslím, že bychom těmito slovy mohli skončit. Takže já vám děkuju, že jste si udělali čas oba dva, přijeli k nám do studia a já se potom po vysílání domluvím na dalším a Tomio Okamura tady bude příští týden od 20. hodině ve středu. Ano, moc se vás těším, já jsem tady byl trošku dneska navíc, protože je to vlastně poprvé, co tady v pořadu byla nějaká naše poslankyně, my jich máme několik v poslaneckém klubu, no tak doufám, že jste si vážení diváci, takže jsem tady byl, protože Lucka Šafránková je samozřejmě naší odbornicí na ty sociální věci, takže já jsem tady byl z toho, kdyby ty témata byla širší, ne, že by Lucka neuměla odpovědět, to jste si myslím za ty dvě hodiny všimli, že je velmi disponovaná a takže já jsem tady byl trošku navíc, abych právě třeba doplnil nějaké aktuální teďka odpovědi na aktuální nějaké otázky, třeba kdyby to bylo trošku z jiného ranku úplně. Takže se na vás těším ve středu ve 20 hodin a těším se taky na spoustu vašich dotazů. A doufám, že se tady hlavně líbilo Lucii Šafránkové, protože tady u vás v rádiu je poprvé, takže to byla premiéra a doufám, že se tady zase uslyšíte. Já taky. Já bych moc chtěla poděkovat za pozvání, bylo to tady moc příjemné a děkuji posluchačům za jejich dotazy, SMSky a zavolání. A přeju vám všem krásný, hezký zbytek večera. Tak já se daří. Tak já vám přeji totéž a teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi i taky loučím, přeji dobrou noc.